Ahoj vážení přátelé, vítejte u nenadálého přepadového streamu hry Tankový duel. Musel jsem se podívat za sebe. Ahoj Mária. Ahoj, ahoj. Já moc ti děkuju, že jsi dorazil takhle dopoledne ve CNSka středa. Středa myslím. Ve středu. A aby jsme se spolu zahráli Tankový duel, což je hra od vydavatelství GMT, u nás vydává Fox in the Box. A není to vůbec hra složitá, přátelé, takže budeme to, myslím, nějakým způsobem zvládat. Zlé jazyky tvrdí, že to je vlastně první party hra od GMT. Jako, asi bys to dal říct. Já nevím, já se totiž musím přiznat, no. Ty to určitě víš, já jsem tu hru ještě jako nehrál. To je zcela v pořádku. Já tě to naučím. Jo, to je dobře, já doufám, že mě pomůžeš tak, začneme přípravou dokonce, pak vysvětlím pravidla a pak budeme hrát. A každopádně je to hra, která simuluje tedy tankové bitvy. Ty se ujmeš německé strany, já tady mám Sověty a budem svádět tedy nějakou tankovou bitvu. My máme připravené dva tanky, já vám je ukážu. Každý z nás má připravené takto dva tanky, já tady mám T-34 dvě. A to je zwei Panzerdrei. Dobře, tak ty tam máš přesně tohle. Každopádně budeme hrát tankovou bitvu, tankový duel, který ale není jenom o těchto tancích, protože těch tanků tam je ve skutečnosti velká spousta, protože to je opravdu v jádru tanková bitva. Těch tanků tam je strašně moc a když o nějaký tank přijdeš, tak ono to jako odzoomuje a zase přizoomuje a dostaneš novej. Jo. A můžeš furt. Takže když jako přijdeš o tank, tak se vůbec nic neděje, nemusíš se vůbec bát, těch tanků tam máš jako nekonečně. Je to hra na vítězné body, takže kdo bude mít nejvíce vítězných bodů na konci naší hry, tak vyhraje hru. Jo, nemusíš se vůbec bát. Je to samozřejmě hodně jako simulační v tom, že samozřejmě děláš nějaká zajímavá rozhodnutí, jestli chceš vyjet na kopec, jestli se chceš skovat, jestli si chceš vytvořit nějakou terénní pozici, natočit věž a všechny ty věci, které by člověk čekal od tanku. To tam všechno uvidíš, ale nic z toho ti nemusí pomoct, protože v té hře se hází abstraktně s stěnkou. Jo? A celá ta hra je v jádru karetní, přestože tady máme vlastně tvrdý karton, ale máme tady tento 100 balíčkový balíček, kartový balíček, tak takhle ho ukážu, a stovkový balíček, a to je v podstatě právě to, čím se bude v té hře měřit úspěch v podstatě čehokoliv. Jo, když třeba, teď dám jenom takový příklad, vůbec neimplikují žádnou jako situaci, která nastane. Ale dejme tomu, že tvůj tank zachvátí plameny. A budeš potřebovat, aby posádka z něj unikla a neuhořela. Tak v tu chvíli ta hra ti řekne, že na to máš třeba nějakou šanci, něco se bude dít a přichází do hry tady tenhle balíček, ze kterého ty si otočíš kartu a ty karty jsou číslovány od 1 do 100. Ta hra ti řekne, že máš třeba 30% šanci na něco, otočíš kartu, pokud tam budeš mít číslo 1 až 30, tak se ti to povedlo, když budeš mít 31 a více, tak se ti to nepovedlo. Jo, je to takhle jednoduchý. Ten balíček je modifikovatelný, dají se tam přidávat různé karty, které potom vytvářejí různé situace a mohou reflektovat určité prostředí. My tady hrajeme vlastně základní scénář, který se odehrává v otevřeném terénu, je to ten scénář nějaký boj o výšiny nebo něco takového. O kopec, nevím, takový, tady je kopec, že? Ano, je kopec, jo. Tady máme, takže můžeme tomu říkat bitva o kopec. A každopádně je to hra, která se odehrává v podstatě v takové otevřené scénérii, ale v té hře už v základu najdete karty i třeba pro bitvy ve městě, takže si vyměníte některé karty v tom 100 kartovém balíčku a můžete svést bitvu ve městě. Stejně tak, jako můžete si vyměnit některé karty, pokud chcete hrát třeba s minovými poli a tak dále, takže je to nějakým způsobem modifikovatelné. Mně se strašně líbí, že se jako kulišácky tady do toho rovno začlenil tu pěchotu. Ano. Protože já jsem sice nehrál, ale jako projel jsem si ten sešit, který ti ukáže ten ukázkových pár kol, ten je mimochodem fakt dobrý, jako, jo. Mě tak krásně naučil, jak se ta hra hraje. Když jsem se otáhl, ale tam bylo napsáno, že pěchota je jako až pro pokročilý, tak se mi líbí, že to zase takhle šopnul hned na začátek.
Ona ta pěchota je hrozně hezká. Mně se strašně líbí a ona není složitá. Mohl jsem sem šoupnout ještě dělostřelectvo. No, to je, je taky. A to jsem si asi říkal, že tě ušetřím. Děkuju. To jako dělostřelectvo už jako řešit nebudu. Já totiž i mám zkušenost, že třeba to dělostřelectvo se ve skutečnosti za stolik nehraje. Mm-hmm. Jo? Že většinou si ty karty chceš skovat na akce těch tanků a chceš něco s těmi tanky dělat, někam vyrazit, něco postřílet a podobně. A vlastně to dělostřelectvo ti žere ty karty. Mm-hmm. A vlastně je to jenom extra útok. Jo. Občas je to dobrý, když samozřejmě jako nemáš jak se dostat do nějaké dobré palebné pozice, tak jako dejme tomu, ale jinak mně to nepřijde zas až tak jako důležitý. Tak hele, dám ti práci. Tady máš půlku balíčku a ten ještě zamíchej. Jo. Dobro. Jo. Zatím povídej. Zatím dobrý, jo. Já vezmu tady kartu, která je mimo obraz, ale já ji vezmu. A ta se jmenuje karta zamíchat, kterou si přidám já do své půlky. A my budeme hrát na tři balíčky. Jo. Až třikrát ten balíček protočíme, tak hra skončí. Jo, to je konec hry. Mimochodem, přátelé, tohle je variabilní, takže pokud chcete hrát delší hru, můžete hrát na 4 protočení, pokud chcete hrát kratší hru, můžete hrát na 2 protočení, ale tohle je, ty 3 mně přijde, že se ještě jako něco stane a je to docela dobrý. A samozřejmě my nemáme úplně jistotu, kdy ten konec nastane, protože ta karta je tady v tomhle tom spodním balíčku, který já jsem míchal, a ty na něj dáš ty svoje karty. Takže může to nastat od poloviny dále toho balíčku. Tak, já to nechám tady někde v nějakém krásném pořadači a mohl bych už sem zase zapnout takhle pohled na tu hru jako takovou. Takže pojďme dokončit nějaký setup, nicméně já ještě prolítnu věci, které jsou tady teda na stole, aby jsme se v nich nějakým způsobem zorientovali. A máme tady uprostřed karty, které jsou v podstatě nějaké stavové a budeme si s nima měřit, pokud bude podlomená morálka, pokud propukne požár, pokud vyjedeme na kopec, kde se nachází pěchota, jak pěchota střílí a tady jsou různá poškození na nápovědní kartě. Přičemž dal jsem i tobě nápovědní kartu, kterou máš vlevo po ruce, ta vypadá takhle. Hele, reálně ji zas až tolik potřebovat nebudeš, ale no, ve skutečnosti ani to moc ne. Ale je dobrý mít po ruce, pokud bys měl nějaké otázky, můžeš se do ní podívat, můžeš se zeptat, já když tak mám ještě pravidla vedle sebe, takže i tam samozřejmě můžu a nějakým způsobem nahlédnout, pokud budeme tápat. Neříkám, že nebudeme dělat chyby, jo, jakože asi... Já rozhodně. Asi nějaký chyby jako uděláme, jo, no, sice to je jednoduchá hra, ale těch výjimek nějakých z pravidel tady přece jenom taky je docela dost. Takže to je hlavně tady tenhle ten střed, tady jsou tedy dva tanky, každý z nás máme dva a budeš ovládat oba dva, jo, najednou v podstatě. Každý máme tady krásný zásobníčky z žetonky, které teďka budeme muset dát na ty jednotlivé desky a nějakým způsobem zabydlet ty tanky jako takový. Takže to, co vlastně tady z tohohle budeme potřebovat, v první řadě, když se kouknu na tvému tady od té horní T34, tak budu potřebovat nějaký žeton vzdálenosti. Ten se dá tady na tu osmistovku a provedeš to tak u obou tanků. A tanky začínají na vzdálenosti 800 metrů od středu bojiště. Pokud by to byl tank, který má nějaké velmi výkonné dělo, myslím, že to je nějak 85 mm a výše, nejsem si úplně jistý, ale dá se to poznat podle toho, že tady v tom vybavení je napsáno, že dělá těžké poškození automaticky. Jo. On se prostě má kanon jako kráva. Tak ty začínají na tisícovce, jo. Ty začínají dál o něco. Nicméně standardní tanky začínají na 800 metrech. Důležité je pro nás, že samozřejmě my se můžeme přibližovat ke středu toho bojiště, tím, že se tady tenhle ten žeton bude posouvat směrem doprava. A potom je tady ještě jedna taková věc, doleva, pardon, že ve chvíli, kdy ty dojedeš do středu, tak ho můžeš otočit na druhou stranu a posouvat ho zpátky doprava, na druhé straně že seš na druhé straně bojiště. Jo, protože ono to sice vypadá, že jdeme do kuchyně, ale ve skutečnosti jdeme proti sobě. Tak nějak. Nejedem do kuchyně, ale jedem proti sobě. Správně bychom měli sedět proti sobě, ale ono je to samozřejmě všechno strašně abstraktní. S tím, že v tomto scénáři se na vzdálenosti 400 metrů od středu bojiště nachází kopce.
Ty kopce jsou tři, jsou tady. V momentu, kdy dojedeš na tu kvótu 400 metrů, můžeš se rozhodnout, že vyjedeš na ten kopec. Nemusíš. Mm-hmm. Jo? Zároveň, když se budeš pohybovat, za chvíli řeknu, jak se to dělá, tak nemusíš nutně se přibližovat ke středu bojiště nebo od něj, ale můžeš kroužit kolem toho středu, což mm-hmm. znamená, že vlastně řekneš, že jsi v pohybu, že jedeš, ale nepřiblížíš se ani na jednu, ani na druhou mm-hmm. stranu. V tu chvíli kroužíš kolem toho středového bodu. Zároveň si pak můžeme nadjíždět a tak dále. To samozřejmě všechno ještě řeknu. Tak, v momentu, kdy tady máme tohleto, tak budeme potřebovat ještě žetony z pozorování, který si dáme tady blízko toho terče. Protože v základu, když vyjedeš na to bojiště, tak ty tanky se nevidí, tudíž na sebe nemůžou střílet. A velmi brzo se uvidíme, protože jakýkoliv prudký pohyb na tom bojišti většinou způsobí, že tě ten nepřítel uvidí, a zároveň ve chvíli, kdy začneš střílet, tak tě uvidí, ale může se stát, že ty se pak můžeš snažit třeba skrýt v nějakém křoví, zmizet, můžeš se zadýmovat, to třeba umíš ty, já ne. Super. Jo, jako to je úplně jako mega krutě dobrá vlastnost. A ve chvíli, kdy jako vyjedeš na to bojiště, tak se můžeme snažit se vzájemně potom jako spatřit. No, aby jsme to nějakým způsobem udělali, tak já si vemu pro každý tank, že to trojky a čtyřky. Já si vezmu jedničku a dvojku, předpokládám. Ano, ano, ano. A dám si je tady takhle blízko toho středu. To jsou právě žetony, pomocí kterých já budu si měřit, zdali tvůj tank vidím. Což znamená, ve chvíli, kdy tady moje jednička uvidí tvoji trojku, tak já si vemu tu trojku a dám si ji sem. Jo? Jenom možná pro diváky, aby věděli, tak se to vztahuje k tady těmhle těm sektorům, že tady máme tady jedničku, trojku, čtyřku, proto tam jsou ty čísla. Jo, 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 a tady mám tu dvojku. Jo. Jo? Takže to je takhle. A zároveň je potřeba ještě říct, že budeš tam potom potřebovat žetony pro přesnost. Mm-hmm. To jsou tady tyhle. A v tenhle ten okamžik stačí, když si tam někde k tomu přidáš takhle po jednom žetonu. Nikdy nemůžeš mít být zaměřen na více jak na jeden tank, takže proto těch žetonů nepotřebuješ více. Tenhle ten žeton právě značí to, že ty jsi někoho uviděl a můžeš uvidět třeba i oba. Jo? Třeba můj tank může vidět oba dví. Tví dva tanky a já se rozhodnu, že vystřelím tady na tu trojku a poté, co to udělám, tak se rozhodnu, že se na ní zaměřím. Což znamená, že si dám tady tenhle žeton. V tu chvíli mě žádný jiný tank nezajímá, žádný jiný nevidím a jdu vyloženě po něm. Jo? Jak prostě se říká slepice po flusu, tak přesně tak to potom bude fungovat. Jo? Takže se můžeš rozhodnout. A ono získáváš lepší a lepší střelecký výhody. Jo. První je plus 10, můžeš to udělat potom ještě jednou, jako takový double zaměření a to plus 20, což. Věř mi, že plus 20 je, to je, cool. Je docela dost. A teďka se tady ještě podíváme na další žetonky. A můžeme si tady rovnou připravit věžové postavení ke každému tanku. To je žetonek, který určitě se bude hodit. A věžový postavení se potom dává sem na tuhle tu část mapy a znamená to, že ten tank zajede do nějakého příkopu a není mu vidět vlastně nic jiného, kromě té věže. Jo. Jinými slovy, když na něj vystřelíš, tak cokoliv, co by šlo do toho středu, do korby anebo do pásu, tak se nepočítá. Mm-hmm. Takže ty se pak musíš snažit trefit se přesně, což jde, ale spotřebuješ na to víc karet. A teďka, ty budeš potřebovat tadyhle žeton dým v tanku, velmi pravděpodobně, ať ho tadyhle takhle někam strčím. A pojďme si zabydlet ten tank jako takovej, jo? Mm-hmm. Tady je vždycky napsáno, co kam patří. Takže prostě řidiče, dáš na řidiče. Akorát jenom dotaz, oni mají nějaký kategorie, že jo? Oni jsou třeba, no to jsou ti velitelé. To jsou velitelé a já si myslím, že tam můžem. Ono je to, jako aspoň co si pamatuju. No to nějak zlepšuje počet karet, který si dobíráš. Ano, ano, ano. Když máš elitního velitele, tak máš plus 1. Když máš bažanta, tak máš minus 1. Tak dáme si bažanty, bažanty do boje. Cože? dej ostřílenýho a je to, jo. A nabíječe. Jo, základní posádka nic jako nemá. Takže tam je to jedno. Nabíječ, řidič, záložní řidič, tak. Tak, teď budeme potřebovat munici. Mm-hmm. Munice, máme tady tyhle ty průrazný střely a ty se dávají za tím bokem.
Protože ty je můžeš nabít do vnitřku vlastně té hlavně za nějaké akce. Jo. Já se jenom ještě tadyhle podívám do pravidel v rychlosti, protože si moc nepamatuju, tam jsou, že někdo začíná s víc. Já jsem se taky říkal, no, jestli a někdo s míň, ale... No já si myslím, že Němci by mohli mít víc. Jo, myslíš? Tak, vyberte mi si, rozdělte hráče do dvou týmů, při hře méně než 4 musím víc, připravte desku tanku, umístěte odpovídající žeton posádky na jejich pozice, to jsme dali, umístěte žeton vzdálenosti každého tanku, umístěte žeton vítězných bodů, to ještě uděláme. Každému německému tanku, vybaveného speciální municí, přidělte 2 APCR, takže dostaneš 2. Já nebudu mít dokonce žádnej, protože já vůbec nemám APCR munici v těch tankách. Tak. To jsem zvědavý, jak tohle dopadne teda. Aspoň myslím, protože já tady nemám jako vybavení uvedeno žádný APCR, takže si myslím, že vůbec protitankový střely nemám. Respektive to jsou nějaký průrazný střely. Jo. Tak, to by mělo být všechno. Jo. Tak, to by nemělo být asi problém. Každopádně ještě si dej pohyblivost a schopnost palby. To je rozhodně potřeba, protože v této hře, já to mám všechno tady, já jsem sem nedal stíhače tanků, protože mně přišlo, že na první hru jsou složitější na pochopení. Jednak u těch stíhačů tanků, tím, že oni se jim nenatáčí ta vrchní část tanku, tak jsou vlastně náchylný na zranění toho podvozku. Ve chvíli, kdy jim nefungují pásy, tak vlastně nemůžou střílet. Hmm. Zároveň nemůžou střílet v pohybu, nemůžou střílet na tank v pohybu a tak dále. Tam spousta omezení, které mi přišly pro první hru vlastně jako zbytečný. Takže jsem sem dal standardní tanky, nikoli v stíhače. Jo. A, takže to máme tohle, no nějaký žeton na vítězný body si tam můžeš připravit někam. Těch žetonů je tam jako neuréko. Měli bychom trackovat potom i zabití posádky, jo? Ale jako není to úplně mega nutný, tím se řeší v podstatě jenom remíza. Tak, tady si dej žetonek pěchoty. Potom budeš potřebovat u každého tanku uzávěr poklopu. Takže ten si tam taky jako někde připrav. Ani tam máš ready. Jenom bokem takhle, jo? Jenom bokem začínáme, že to máš otevřené. Jo. A to je za mě všechno. Myslím si, že všechno. Tak, takže to můžu zatím takhle šoupnout stranou. A můžeme se v podstatě pustit do hry. Asi bys rád znal nějaká pravidla, co? Dobře. Pojďme do toho. Pojďme do toho. Tak já se tadyhle podívám průběh hry. Hele, to je takový hezký, jo. Tak první, čím se začíná, tak je fáze dobrání. Hráči dobírají karty do svého limitu. A tvůj limit karet je 4 plus 2 za každý tank. Koukám, že to tady je někde na té lama kartě napsaný, ale není. Ale je to 4 plus 2 za každý tank. Aspoň myslím. Myslím, že nějak tak to bylo, no. Tak. Tohle je průvodce hrou, toho nechci. Já chci pravidla. 7-0 by to mělo být. Ne, kecám. Do 6-0. 6-0. Ale limit je 4-2-7 vlastně. Ok, zajímavé. 4-2-7, tak počkej. No, 4-2, ještě kousek. 4-2-7 nemám. Mám. 4-2-7, limit karet na ruce. 4 plus 2 za každý tank. No. Pak samozřejmě jsou tam dodatečné věci, což znamená, pokud jsi blízko u středu bojiště, pokud máš elitního, pokud hoříš, pokud je podlomená morálka. Jo, tak dále, to bude sranda si to pamatovat. No, není to tak strašný, jo, ale v základu je to teda 4 plus 2 za každý tank, což znamená v našem případě 8 karet. Takže máš 8 karet, který můžeš libovolně rozdělit mezi ty svoje dva tanky. Přesně tak. Pustý. Jo, tak si vezmi 8 karet. To možná tady z tohohle vyndám, ať nám to nechrastí u těch mikrofonů, protože to by mohlo lidi trošku jako štvát. Tak to dám takhle stranou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8. Pak ti jenom upozorním, v této hře je taková jako specifikum, že odhazovací balíček je lícem dolů. Jo, dobře. Jo. Není to úplně mega nutný, upřímně, ale je jako lícem dolů. To dává smysl, že abys nevěděl, které karty už tam nejsou, které hodnoty. Jo, jo, je to kvůli té nějaké náhodě, jo, která tam je. Tak, můžeme pokročit dále, protože tohle je fáze číslo 1, což znamená dobrání karet, jednoduchý. Fáze iniciativy. To se dostáváme k těm kartám jako takovým. Takže fáze iniciativy spočívá v tom, že tady na tato místa ke každému tanku zahraješ jednu z těch karet, které máš, a to určí, v jakém pořadí ty tanky budou hrát. Jo? Takže čím nižší číslo tam dáš, tím dřív ten tank bude hrát. Upřímně, hnedka v tom prvním tahu chceš hrát co nejpozději. Takže bys měl vybrat karty, které mají vlastně nejvyšší čísla a ty tam dát. Jo. Zároveň se tím zbavuješ karet, které nechceš, neupotřebíš, anebo které dokonce ani nemůžeš hrát. Jo? Protože, uvedem si příklad, tady třeba na nějaké kartičce, to je zrovna pěkná, tak tahle ta karta říká, má teda dvě schopnosti, pohyb 5 anebo palba 5. A pohyb 5 říká, že se můžeš pohnout o 200 metrů standardně, jako vždycky, ale pouze tehdy, pokud tvoje motory, respektive schopnost pohyblivosti, což je ten černý žetonek, je na hodnotě 5 nebo vyšší. Pokud by náhodou byl níže, tak vlastně tuto kartu nemůžeš vyhodnotit, respektive tuto část nesmíš vyhodnotit. Palba 5 říká úplně to samé, což znamená, můžeš si vystřelit, ale musíš mít schopnost palby 5 a vyšší. Jo? Nemůžeš to zahrát, pokud by si měl schopnost palby 4, tak toho nejsi schopen. Jo. Kdyby se náhodou dostal do té situace, že tu kartu fakt nutně potřebuješ zahrát a máš, chtěl jsem říct rozjebaný, můžu říkat rozjebaný? Je to tvůj kanál. Je to můj kanál. Ty jsi kanál. Jo, jo, jo. Já jsem kanál, dobře. Když máš poškozené pásy, Mario, tak samozřejmě třeba máš tu hybnost nižší. Ty můžeš udělat to, že zahodíš karty, které mají tady v téhle té části hvězdičků, a když ty hvězdičky zahodíš dvě, tak si o jedna dočasně zvedneš tu danou schopnost, ať už palbu nebo pohyb. Můžeš to udělat dvakrát, což znamená, můžeš zahodit až 4 hvězdičky, aby si to zvedl o 2. Ale ono ti to pak zase spadne. To je nějaká schopnost toho velitele, který tam na ně zařve, jakože fakt musíme jet, vypadnem tady odsaď a ono se to stane. Jo? Takže takhle fungují tato omezení. Takže i v tenhle ten okamžik ty můžeš zvažovat, že máš nějakou kartu, dejme tomu, ty máš tady pohyblivost 6, kdyby si měl pohyb 7, tak víš, že ji standardně nezahraješ. Tak jo. To je taková jako typická karta, kterou by si asi chtěl dát na tu iniciativu. Kromě tady těchto karet se tam samozřejmě vyskytuje i celá řada jako dalších, můžeš si je nějakým způsobem přečíst a tak dále. Poměrně cenné jsou karty terénu, které tam jsou. Ty bych jako moc nezahazoval, protože terény jsou dobrý na to, aby si skryl tank, nebo aby si přinutil soupeře najet do velmi nevýhodného terénu. Jo? To jsou takový karty, které jako moc nechceš se jich zbavit. Já to můžu zahrát jako kdyby na tebe ten terén, jo? Ano, to můžeš zahrát i na mě. A každopádně teďka úplně během toho prvního tahu zkus tam naplánovat karty, které mají vysoké číslo a myslíš si, že bys je jako nezahrál. Jo. Jo? Ono to ještě funguje tak, že čím je to číslo nižší, tím je ta akce lepší. Což znamená, když budeš mít palbu 1, tak ona bude mnohem přesnější než palba 84. Jasně. Jako číslo té karty. Jo. Protože vlastně ty sice začínáš dřív, ale to je v podstatě jako kdyby nevýhoda začít dřív a proto máš teda silnější kartu. No minimálně v tenhle okamžik je to nevýhoda. Jo, pak se může stát, že to bude výhoda. Ok. Něco jsem tam prvnul. Jo, zároveň samozřejmě, když máš těch pohybů třeba neurékom, jo, tak jako dává smysl, že si nějaký třeba vyhodíš a tak dále. Jo, to jako není jako problém. Tak, hele, já jsem naplánoval taky, takže tím máme udělanou iniciativu, což je další krok a teď přichází fáze tanků. To je tam, kde se děje celá ta magie. Jo? Takže my uděláme to, že odhalíme tady ty karty, aby jsme věděli, v jakém pořadí ty tanky budou hrát. Já mám kartu 59 a 85.
ty máš 82 a 81, což znamená, že bude hrát tadle T-34, pak bude hrát tenhle pancer, pak tehle pancer a pak zase moje T-34. Jo. Jo, takže budeme hrát takhle. Jo. Krásnou mebiovskou smyčku. A, takže já budu hrát. První věc, která se stane a kterou vlastně uděláš, je, že vemeš tu kartu a zahodíš. Jasný. Protože ona se prostě spálí. Jo? Takže já ji dám sem a ten odhazovací budem dávat na ležato, ať se nám to neplete s tím dobíracím. A v okamžiku, kdy tu kartu odstraním, tak je jasný, že tenhle tank v podstatě buď hraje, nebo odehrál. Mm-hmm. Jo? Že už tě nemusí zajímat. Jo? A teď přichází ta největší sranda. Ty můžeš hrát libovolné množství akcí bojiště, které máš na té lama kartě tady vlevo dole. Mm-hmm. Jo, to je libovolné množství akcí bojiště a zahraješ jednu akci tanku, což znamená, buď provedeš velení, nebo palbu, nebo pohyb, nebo obfat, nebo terén, nebo dým, nebo pokyn posádce. Vím, že toho zní strašně moc. Reálně na začátku hry si chceš udělat pohyb, možná palbu, možná terén, jo? Zadýmovat se asi úplně nebudeš chtít na začátku, to si když tak jako řekneme a ukážeme později. Jo. Jo? Nic moc jako jinýho tady jako dělat nechceš. Velení tak jako většinou nedává hned na začátku smysl. Jo? Takže pojďme si ukázat třeba něco jako rozumného, což znamená třeba pohyb. Jo? Já se jenom spíš chci zeptat. No. Když tady je ten kopec bude nahrazovat tu kartu toho terénu, kterou já případně zahraju, že jo? Ano. To znamená, nemůže tam být třeba jako les na kopci. Prosím, může. Jo? Jo. Dobře, jsem rád. Tak, standardně, když si tam zahraješ nějakou kartu terénu, tak to je ta karta, která tam jako zůstává, je tam potom jako jediná. Jo. Ten kopec má jako specifikum, že na tom kopci může být nějaký terén. Jo, dobře. To znamená, může být les na kopci. Jo. A sčítají se potom veškeré ty hodnoty. Jo? Ten kopec dává kryt 5 a má nějaký vlastnosti k průraznosti a pokud tam budeš ještě v lese, tak to tě taky něco dá. Jo. Takže se to jako sčítá. Tak. No a protože úkolem tohoto scénáře je samozřejmě jednak zničit soupeřovy tanky, jako vždycky, ale navíc dojet tady k těm kurcům, které jsou na 400 metrech a navíc má zkušenost mi říká, že když budeme na sebe střílet na 800 metrů, tak jako nic nezasáhneme, protože prostě ty tanky jsou v tomhle jako fakt jako o ničem. Tak já si tady zahraju kartičku pohybu, kterou si umístím sem. A pohyb, je to pohyb 1, já mám standardně schopnost pohybu 7, takže to můžu vykonat. A znamená to, že se posunu o 200 metrů. Jo? A v tenhle ten okamžik, pokud by si mě měl nadjetého, jo, pokud bych tady měl žeton obchvatu, tak bych si mohl zkusit v fúzovkách hodit, že ho ztratím. Jo. Já bych mohl udělat i to, že zahraju ještě jednu kartu toho pohybu a v ten okamžik bych ten obchvat ztratil automaticky. Jo? Každopádně, co je jako velmi důležité, ve chvíli, kdy ten můj tank se začal hýbat, tak ty jsi ho na tom bojišti zpozoroval. Jo. To je tady ten červený text pozorování, takže ty si teď na oba své tanky dáš, že vidíš jedničku. Jo? Tak. No a protože mně se strašně moc líbí ten pohyb, tak já zahraju ještě tady třináctku. Nevím, jestli to dělám úplně dobře. Protože na pohyb ty můžeš zahrát ty karty až dvě a tudíž se posunout až o 400 metrů. A tímto bys teda automaticky zrušil ten obchvat. Tímto bych automaticky zrušil obchvat, pokud bych ho měl. Jo. Tak, jo? Takže já jsem dojel na těch 400 metrů, což je něco, co jako rozhodně chci. A proč tady tuhle kartu necháváš, tam tu zahazuješ? A může tam být jenom jedna. Dobře. To je furt jenom karta pohybu. Jo? Je jedno, kterou tam necháš. Protože to jediné, co dělá, je, že to říká, že ten tank se hýbe. Jo. Jo? Což znamená, že střílí na prd a střílí se na něj na prd. Když ti to řeknu jako zjednodušeně. Jo? Teďka, důležité je, že po tom pohybu ty můžeš zahrát ještě dvě karty, které by teoreticky mohly hrát roli. Buď obchvat, což znamená, že by jsem se pokusil nadjet nějaký tank, který vidím, který mám zpozorovaný. Já žádný zpozorovaný nemám, já si tam jedu jak na výletě. Já jedu jak na nákup do Kauflandu. Jako, takže já jako nemám, koho bych nadjížděl, takže to jako nemůžu hrát. Druhá karta, kterou ty můžeš zahrát po pohybu, tak je
karta nějakého terénu. Mm-hmm. To je to, co jsem vlastně jako říkal. Mm-hmm. Jo? Jo. Takže já můžu zahrát to, že zajedu do strže. Jo? To je tady tahle ta karta. A jak si všim, tak já jsem vyměnil tu kartu pohybu za tu kartu strže. Mm-hmm. Jo? Je to důležité z toho pohledu, že ten tank se zastavil. Už v tenhle ten okamžik není považován za tank v pohybu, mm-hmm. ale místo toho stojí. Jo? A teď se stanou dvě velmi zajímavé věci. Protože já jsem zajel do nějaké strže, kde je spousta kamení, sajrajtů a bordelů, tak můžou nastat dvě situace, na které se teď podíváme. Buď skrytí, anebo zapadnutí. Jo? Takže může se stát, že já se ti skovám. Jo? Mám na to 20% šanci. Což znamená, vemu tady kartu, otočím ji, karta říká 35, což znamená, že se mi nepodařilo se před tebou skrýt. Mm-hmm. Takže ty stále ten tank vidíš. Bohužel se může stát, že tam zapadnu. Mm-hmm. Ve chvíli, kdy otočím 10 a méně, což se teď stalo. Promiň, to není výsměch. To je... V pohodě. Tak hnedka na začátku, tak jsem zapadnul. Mm-hmm. Jo? Což se samozřejmě bude něco hezkého dít. Já na to budu potřebovat tady žeton zapadnutí. A rovnou se na to můžeme podívat. Si přesně napamatuju, myslím, že dostaneš pohyb na polovinu, což je krásný. Dokavať se nerozjedeš. Mm-hmm. A zapadnutí, terén, zapadnutí. Jako následek spouštěče účinku zapadnutí může tank zapadnout. Ano, to se mi stalo. Pokud tank zapadne, umístěte na univerzální stupnici žeton zapadnutí a to na pozici o hodnotě poloviny aktuální pohyblivosti tanku zaokrouhleno nahoru. Tak to je znázorněná dočasné snížení pohyblivosti tanku, která platí, dokud je tank zapadlý. Hmm. Tank, pokud se úspěšně pohne, tak o to přijdu. Tak, protože už vyjedu z toho zapadnutí. No. Upřímně řečeno, myslel jsem, že to bude lepší, když to bude opačně, mm-hmm. jo? Což znamená, že se skryju tvým zrakům a ještě pak tady jako budu dělat spoustu věcí. Místo toho jsem zapadl, bylo tam zaokrouhleno nahoru, viď? Tak to bude to, to teďka tak dobře jsem tě nevnímal, pardon. Já jsem totiž neustále přemýšlel nad myšlenkou, jestli můžeš se skrýt a zároveň zapadnout, že jo? Mm-hmm. Že bys byl zapadený, ale skrytej. To můžeš. Jo? ano, to jde. Můžeš zapadnout a můžeš se skrýt. Tak, to je tato věc. Já jsem zahrál tři karty. Mm-hmm. Tři karty je tvůj limit, který můžeš zahrát. Nepočítá se do toho karta scénáře, mm-hmm. kterou si stále můžeš vzít. Což asi chceš, že jo? A můžeš si ji přidat. Jo. Takže já jsem v tenhle ten okamžik s tou T34 na kopci. Mm-hmm. Zapadlej ve strži. Už chápeš, proč je to party hra. Jo. Cool. Tak. Máš plus jedna limit karet v ruce teďka. Mám plus jedna limit karet na ruce, ano. A kdybych já střílel, tak mám plus jedna k průraznosti a když budeš střílet ty na mě a nebudeš na kopci, tak máš minus jedna. Mm-hmm. Jo. Respektive, když budeš prostě střílet do kopce, tečka. Jasný. A zároveň tu má tady ty hodnoty toho krytu a toho věžového postavení. Mm-hmm. Mám krit 15. Jo. Věžové postavení, kdybych se rozhodl ho vykonat. Jo, což neudělal. Což jsem neudělal. Dobře. Věžové postavení je rozkaz posádce, mm-hmm. že ty vykonáš, zase když se tady podíváme na tu lama kartičku, mm-hmm. Tak. Vidím tady, odhoďte libovolnou bitevní kartu a vyberte jednu možnost. Buď pozorujte nepřátelský tank, nebo se pokuste o věžové postavení, změníte pozici člena posádky. Věžové postavení, ano. To je, že v podstatě zase si hodíš kostkou, mm-hmm. a máš třeba tady v té strži, tak máš 20% šanci, že najdeš výhodné věžové postavení. Jo. Což znamená, pak bych si vzal tady tenhle ten žeton, dal jsem si ho sem, mm-hmm. a bylo by. Jo? Jinak ještě jako řeknu to, že na začátku tahu já jsem se mohl rozhodnout, že uzavřu velitele do tanku. Mm-hmm. Jo? Teďka on kouká ven. Je to důležitý, protože on když je zavřený, tak střílí o 10% hůře, jo. Když je zavřený. Jo, ale zase, když je otevřený, tak je náchylný na pěchotu. Mm-hmm. Což bychom si možná mohli ukázat, neukážem, ale vysvětlím ji, abys o tom věděl. Jo? Takže, tadyhle ve středu máme pěchotu, jako extra akci bojiště, což znamená, že to nepočítá do té akce toho tanku, můžeš zahrát kartu, která na sobě má tento symbol. Jo. Jo? To je symbol pěchoty. A ten říká, že posuneš svoji pěchotu blíže do nepřátelského území, což znamená, vemeš tady svoje nácky a dáš je na 200 metrů do mého území. Kdybys to zahrál znova, tak jdou na 400 metrů. Dál se nemůžou dostat. Jo?
Nebo pokud tam už je moje pěchota, která okupuje tvoje území, tak je můžeš zatlačit. Mm-hmm. Jo? Což znamená, zahraješ tuhle tu kartu a vytlačíš mě prostě ven. Jo? Tohle znamená, že jsou ve středu bojiště na 0-0. Mm-hmm. A nehraje roli, jestli tam je nebo není tvůj symbol té frakce. Mm-hmm. Ten hraje roli jenom v tom případě, že s tou pěchotou chceš vystřelit. Pokud s ní chceš vystřelit, tak ona někde je, dejme tomu, že by si dotlačil na 400 metrů, a chtěl by si vystřelit. Když se podíváš, já jsem taky na 400 metrů, což znamená, ta pěchota je u mě. Reálně přijde na ten kopec. A mohla by mě otravovat. Takže ty se koukneš na svoji kartu, která říká, vzdálenost mého tanku je 400, vzdálenost tvé pěchoty je 400, což znamená, že jsme prostě na stejném místě, takže máš 55 vlastně základní střelbu. Jo. A otočíš si kartu. Ve chvíli, kdy si otočíš kartu, tak buď dostaneš průraznost 15 nebo průraznost 23, podle toho, jak dobře ta karta ti padla. Když ti padne na té polovině, což znamená nějakých 23 a méně, tak máš, že oni použili Panzerfaust a střílíš 23, což je fakt špatný pro mě. A nebo oni stříleli pistolkama, to je ten Panzerschreck, a v tu chvíli máš jenom 15. Pokud by si otočil vlastně v té horní polovině rozsahu 55, což znamená otočit třeba 30, 35 a tak dále, jo, tak by si střílel tímhle. Můžeš udělat i to, že pošleš nějakého vojáčka, aby vylez na ten tank a podřezal tam toho velitele. Dobře. Takže true story. To se dělá tak, že vlastně předtím, než tohle vyhodnotíš, tak řekneš, že ho necháš vylézt na ten tank a sabotovat ten tank, hodit do něj výbušninu. Mm-hmm. A v ten okamžik potom budeš otáčet dvě karty, které jsou tady, a tady jsou takové ikonky výbuchu. Pokud otočíš dvě ikonky výbuchu, tak si vyhodil celý tank do povětří. Si normálně do toho otvoru takhle hodil výbušninu a celý ten tank prostě řachnul. A nebo pokud máš jenom jeden, tak si zabil toho velitele. Jo, prostě ho podřezal s ho kudličkou a tak. A taháš ty karty dvě. Ale už nevyhodnocuješ tu střelbu. Jo, buď prostě střílíš a nevíš úplně, čím oni vystřelej, ty dáš jenom rozkaz a oni podle toho, jak se dostanou do výhodné pozice, tak vlastně sami rozhodnou, jestli stříli pistolema nebo tím Panzerfaustem. Nebo můžeš dát, jako aby zautočili zblízka, aby sabotovali ten tank. Ale já musím mít otevřený ten poklop. Jo. Jakmile ho zavřu, tak na mě nemůžeš sabotovat. Furt na mě můžeš střílet, ale nebudeš mě sabotovat. Moje pěchota je na hovno. Moje bazuka má průraznost 10. Zase máš jako vyšší šanci na to. Proti tvýmu jako Panzerfaustu, který má 23, tak to je fakt bída. Jakože fakt bída. Ale já mám takovou jako dobrou vlastnost, že já si nejdřív jako otočím a poté, co jako to zjistím, jak by to vlastně bylo, jakou tou zbraní by oni střílili, tak já se ještě můžu na poslední chvíli rozhodnout, že jim dám rozkaz jako naskákat na ten tank a řeknu, tyjo, tak já na tohle prdím, tak tam kluci naskákejte a budu otáčet ty karty a snažit se ti sabotovat tank. Jo? To je moje speciální schopnost jako Rusu. Cool. A jenom se zeptám, tady máš napsáno, že jo, při polovině, no při méně než polovině a při polovině a více, ano. Rovná se, že pokud tam budu mít třeba i 80, tak jsem prostě, mám Panzerschreck a prostě to vystřelilo, nebo to musí být jenom do té hodnoty tady tohohle čísla? No, tohle číslo se ještě samozřejmě se modifikuje nějakýma věcma a pokud prostě hodíš polovinu a více, tak střílíš pistolkama. Jo, takže včetně třeba, kdyby vytáhnu stovku, tak prostě... To je vždycky neúspěch, takže tam je ti to šumec, ale jako... Jo, dobře, OK. Tak, whatever. Whatever, dobře. Někdo psal v komentářích, panečku, vyloženě jednoduchá party hra. Jo, ale zatím já se cítím jak na té party. Každopádně, já mám svůj tank T-34 odhejbanej, takže je to teďka na tobě, chápeš, jak funguje pěchota, chápeš, jakým způsobem jet. Pokud by si chtěl střílet, můžeme to samozřejmě jako vyhodnotit taky. Uvidíme. Ale jenom se zeptám, já tady jsem použil kartu obchvat 8, protože jsem vyhodnotil, že osmičku jako nemám v té pohyblivosti, že jo? A obchvat asi jako neudělal. Takže jsi to udělal dobře v podstatě. Udělal jsi to správně. Okay. Ano, ten obchvat by si nemohl standardně využít. Jo. No. Tak. Pokud by si nezahodil 4 hvězdičky, což většinou nechceš. Což většinou možná ani nemáš. Ano, to je jako dost časté. Tak. Pohyb 5, to je legitimní. Pohyb 5 je rozhodně legitimní. Po 200 a ty mě vidíš teďka. Ano, přesně, takže všechny moje tanky tě uviděly. Tak.
mohl si zavřít poklop tanku, což asi nechceš, ale... To děláš jako defaultně jen tak, že řekneš zavírám, anebo to je nějaká akce? Je to defaultně, že zavíráš. Je to tady hnedka na začátku ve fázi iniciativy nebo v něčem takovým. Administrativní krok to je. Jo, vidím. Jo, je to vlastně na začátku toho tanku. Tam se odhodí karta iniciativy, udělí si body, zkontroluješ si dým, kontroluješ požár, morálku a úplně tak dole, že se rozhodne, jestli zavřeš nebo otevřeš poklop. Jo, nechám otevřený zatím. Ať můžou dechat, chápu. Přesně. Tam mají naprděno. To jsou věci, to je zajímavý. No. Tak, posunul jak se. Moc velká šance je, že tě jako zasáhne? Ono to docela blbý střílen takovou vzdálenost, že jo? Tady ta tabulka těch vzdáleností. Hele, je to relativně jednoduchý, můžeme se na to klidně jako podívat. Jenom ještě doplním, že ty ten tank klidně můžeš nechat v pohybu, no big deal, mm-hmm. ale hrozí ti, že já na tebe zahraju nějakou kartu bahna nebo něčeho takového. Jo. Jo, je to karta, je to akce bojiště, můžu mm-hmm. to dělat zdarma a normálně tě tam můžu fouknout, že jsi zajel do bahna. Jo? Takže musíš si na to dávat trošku pozor, ale dejme tomu, že chceš. Mm-hmm. Pokud nemáš kartu terénu, mm-hmm. ty můžeš zahodit libovolnou kartu a zastavit na poli. To okay. vždycky můžeš to udělat. Jako odděláš a jsi na poli. A jsi na poli, jo. Přesně tak. Jo? Vždycky můžeš zastavit na poli. Mm-hmm. Na poli není úplně dobrý stát, ale dá se. Jo? Jakože můžeš stát na poli. Mm-hmm. Jo? Jakože why not? Kolikrát je to lepší, než jezdit. Jo. Jo? Tak. A teďka. Jakým způsobem se to počítá? 600 metrů. Vidíš jenom tady tenhle ten tank, který je na 400 metrů, mm-hmm. což znamená, že střílíš na 1000 metrů. Podíváš se tady na tu svoji tabulku, 1000 metrů, základní přesnost je 68%. Mm-hmm. Na 68% mě trefíš. Minus 5 určitě? Minus 5, protože ten tank je poměrně malej, takže mm-hmm. už jsme na 63 mm-hmm. a pozor, minus 40, pokud se v pohybu. Jo. Takže na jednou z těch 63 by si měl 23. Jo, a plus navíc ještě předpoklad, no, minus tvůj crit. Ano, takže by se 23 úplně... ještě minus 15. Jo, ale víš co, nebudu střílet za pohybu rozhodně. No, proto říkám, že to jako většinou nedává smysl, že většinou chceš zastavit. Jo, hele, dáme si sem nějaký lesík. Jo, to jedeš je takový, jasně, takový, to je jako úplně takový legitim. Začátek, bych řekl. Jasně. A na 30% se skryju. Ano. Takže pojďme vidět, jakou máme šanci. 43 nic. Tak, ses neskryl. Co se neskryl, no. Tak, ale na druhou stranu je to karta, která ti dává kryt 10, mm-hmm. což rozhodně je lepší, než kdyby si stál v poli. Jo. Jo. A máš možnost věžového postavení při 10% šanci. To je docela blbý. Hele, ale zase, když se to podle... No, jako les není úplně... No, jasný. jako na tohle dobrý, že jo? To je zase přece jako nějaká blbá strž je jako lepší na pozicování tanku než les, jo? To jako je pochopitelné. Každopádně, dle mých počtů, teďka mám 1000 metrů stále, 68 minus tvých 5 minus tvých 10, to jsme na nějakých 53. Žádný bonus za nic nemám. Zní to dobře. Ale už si svoji akci udělal. Můžeš zahrát 3 karty, jsi říkal. Ano, ale můžeš zahrát jenom jednu jakoby akci. Jo, jasný, jo, jo? To musí ty bojišťový věci. Ty jsi udělal akci pohyb, po které může následovat karta terén. Obchvatu nebo terénu. A po něm nic. A okay. Po něm nic. Pecka. Tak, můžu udělat... Máš něco v pohybu? Nemáš, chceš ho stržit. Jarda se ptá, jak to funguje v solu. Velmi zajímavě, Jardo. Hrál jsem to a ku podivu to jako docela dost jako jde. Tam je jako zajímavá ta automa. Mm-hmm. A dá se to v solu hrát úplně jako v pohodě. A je to zajímavé. Dokonce se to dá hrát i kooperativně, že hrajou hráči proti té automě. To zní hezky. A ta automa se jmenuje Tankobot, což je taky hezky. No. Teďka bys mohl dělat jenom akci bojiště. Jasně, jo? Koukám nic právě, který to nemůžeš. Jsou, že jo. Víš, jako tady koukám. Reálně tě žádná nezajímá. Jenom tak, abychom teda viděli, ať to vidí diváci. Buď můžeš zahrát kartu rozkaz, to je v pohodě, to jsou takové ty věci, které dělají právě to schování se a takové ty věci očividně. Libovolný počet karet terénu na nepřátelské tanky, jež jsou v pohybu, což Petr žádný tank v pohybu nemá. Můžu odhodit libovolnou bitevní kartu, aby jsem se přestal pohybovat, což nepotřebuju. Proveďte libovolný počet akcí bojiště specifických pro danou misi. Nemáme žádnou specifickou, že ho předpokládám.
Volitelně proveďte jedna, v závorce pouze jedna, nebo pouze jeden postup pěchoty. Jo, nebo útok pěchoty. Nebo útok. To můžeš. Zahodíš okay. kartu, kde je taková ta obálka a můžeš poslat Němce na nepřátelské území Sovětů. Nechci. Nechceš. OK, tak si vyhodně další tank. Úplně jednoduchý. Jo, pravda, vidíš. Jo? Takže zahazuju 82. No. A... Akce bojiště už znáš, tam je to teď jako bych si mohl zavírat ten poklop, že jo? Mohl by si zavřít poklop, nic jiného tam není, tam je vyhodnocení jenom takových těch, tady těch nepřátelských karet, jo, tam v tom administrativním kroku nic jako zásadního už nenajdeš. No a teďka, já to řeknu na rovinu, nebudu se tady ženýrovat, já nemám pohyb. Mm-hmm. To znamená, že můžu udělat úplně kulový, protože jsem strašně daleko na to, abych střílel a bez pohybu se stejně nedostanu do žádného terénu, takže vlastně mám úplně jako mrtvej tah. Tak to ne, hele, kamaráde, v tom případě to napálím rovno. Ne, nemůžu, můžu. Takhle, palba 7. Jo, ty a minus 5, dívej na to. To nevadí, ať něco udělá ten tak, lepší než neudělat nic, že jo. Jako neudělat nic, mohl by si třeba, že ti jako mžourám do karet, jo. Koukni, to nevadí. Mohl by si zahrát třeba tu kartu toho rozkazu a snažit se mě třeba jako automaticky zpozorovat. Jo. Což taky občas nebejvá špatné, protože takhle, jako já se pravděpodobně pohnu, co udělám, ale jako taky to jde, jo? Jako, že můžeš pátrat dalekohledem po cizím tanku třeba. Jo. To hele, v pohodě, nechme to takhle. Chceš si vystřelit, prosím. No jasně, jako proč zbytečně zazvat kartu, která k něčemu může být, ona je docela dobrá, podle mě. Dobře, takže ten okamžik, já teda tě uvidím. Mě vidíš, jasný. Ty jsi to všiml? Ano, všiml jsem si, že po mně střílíš. Tak jo, zpozoroval jsem jedničku, takže po jedničce pálím. Jakou mám přesnost? Jsme 1600. To je blbost. 1200. 1200, jo, dobrý. 56, OK, tak s tím 800 až 400 je 1200. Na zásah je to 56 minus 5, protože ten tank není přesný. Takže to je 51 minus 5 a minus 10. Takže 51 minus, to je 36. Minus 15. To je 36. Celkově za mě je to minus 20, já ti to zkrátím. Jo. Protože mám... Ty máš ještě tohle. Ano, jsem ve strži, která je na kopci. Mm-hmm. Takže a jsem malej tank. No. Takže za mě je to minus 20. Takže pokud ty máš základ 56, tak střílíš na 36. Ale tady to má minus 5, takže na 31. Ale nevadí, jdem s tím hrát, vyzkoušíme to. Takže na 31, boom. 42, nic. Střelil si do pryč. Ok, super. Tohle tam mám nechat nebo ne? Ne, to odstraní. Tam se dává jenom karta pohybu anebo karta terénu. Jo. Ta palba se dává v podstatě bokem. To si mohl zahrát jako pole? Ne, to je jako, že to odstraníš a bude z toho pole. Mm-hmm. Jo. Okay. Tak jo, je to tvoje. Karta terénu. Tak jo, takže v ten okamžik jedeme. Takže... Já si tady odstraním kartu. Jako zůstal si poměrně daleko. Když tadyhle na tu čtyrku už by se jako dalo střílet, ne, že ne, ale hele, každopádně já jedu, pokud nemáš pozorovanou dvojku, tak můžeš. Mhm, jdu na něj, všichni ho sledujou. A já si zajedu tady na čtyrku a světe div se zůstanu v pohybu. Mhm, dobře. Tak já už mám vypáleno, tak je to asi fuk, že jo to. No, ale tak... A já na tebe můžu teďka něco hrát? Z ruky? Nebo ne? Až se dostaneš na řadu u nějakého tanku. Aha. Je to akce bojiště, jo. Že zahraješ tu kartu, tak bys na mě mohl hrát. Jo, to je pravda, tady jsem to četl přece. Jo, ale víš co, já ten pohyb... Přemýšlím, jestli... můžu použít tuhle kartu? Asi ne. Jako standardní kartu terénu bych musel zahrát z ruky. Tak já jednu kartu zahodím, ať je to fair. Že zastavím na tom kopci. Mm-hmm. Takže si vlastně zahrál dva pohyby. Aha. A... Kartou jsem zastavil. Jo, jasně. Že... Zal jsem si kopec. Jasně, že jsi udělal z toho jako kdyby pole a pak, protože jsi na 400, tak jsi udělal kopec. Jasně. Cool. Jo. No vidíš, malej ale mrštnej. Malej ale mrštnej. Tak takhle jsme to udělali.
A Jarda se ptá, jestli se zapojuje do toho počasí nebo denní doma, počasí nebo denní doba, v základu ne, ale samozřejmě ovlivňují to ty karty. Jo. Jo, jakože ty samozřejmě můžou. No, takže jo, takže hele, máme dohráno, teďka by byla fáze posil, což znamená, pokud by některý tank byl zrušený, tak by se dostal nový tank, ale teďka žádný jako není. Ještě odhození, ne? Jo, to je, jo, to ty. Já to většinou jako nehraju, to odhození, ale můžeš to ještě udělat zpětně. Na konci každé aktivace toho tanku můžeš zahodit jednu kartu. A dvě, pokud si tady v té červené oblasti. Jo, takhle. Mohl si jako se zbavit nějakých karet. Já to klidně nechám. Já to právě většinou se těch plonkových karet dokážu zbavit jinak, ale je to tam, jakože na konci fáze tanku se můžeš zbavit jedné karty až dvou, pokud si tady. Jo. Posilný to znamená, že bys tam obil ten nový tank teda? Přesně tak, přesně tak. Takže jdeme zase fáze dobrání a já dobírám 10. A ty máš nějaký body za to, že ten kopec držíš teďka, ne? Nebo to až na začátku tvýho tahu, když tam budeš stát? Je to v momentu, kdy ten tank zaktivuju. Jo. Tak, vzal jsem si krásných 10 karet. Panečku, ty jo, mám takový... Co ti ani nevleze? Se to ani přede mě nevleze, přesně tak. Počkej, teď zažiješ něco. Jo, teď bude teror. A mimochodem, ty si mohl udělat ještě jednu věc, na kterou se strašně zapomínal. A bylo vidět, že jsem na to zase zapomněl já. A ty si mohl se na mě zaměřit s tím pancerem, kdyby si chtěl. Ty si střílel po... Tomhletom. Tady tomhle tanku. Kdyby si chtěl, mohl si dropnout... Jo, ale já jsem hrál až po tobě s tímhle, tak to bys... S tím začínal úplně hrát celou. Jasně, ale s tímhle jsem hrál potom. Jo. Takže tam by ses mohl rozhodnout to zase jako zpátky dropnout. Jasně. Ale mohl si dát zaměření na tu jedničku. A to je nějaká defaultní akce bojiště? Nebo ne, to je prostě jako pravidlo té hry. Aha. A že ty řekneš, já se na něj zaměřím, prostě a budu ho odstřelovat, jak prostě nejvíc můžu. Okay. A v ten okamžik ty vlastně nejseš schopen útočit na ty ostatní, ostatní. A máš tady plus 10 na příští střelbu. Takže je to jenom tak, že řeknu, dělám to. Děláš to. Okay, ale já to udělat nechci. Dobře, jo, tak jo. Takže ten pádem máš zaměřené oba dva ty tanky. Tak jo. Takže v tenhle okamžik přichází další fáze iniciativy. A teď už může být zajímavý, kdy hraješ. Mm-hmm. Protože někdy chceš hrát pozdě a někdy ne. A někdy máš karty, které jsou na houňo. To jsou zajímavé věci. No. Ty jo. Jsem zapadnul na té kvótě, ale nejsem si úplně jistý, že mě to jako vadí. Jako už tam prostě stojíš na tom kopcu, tak asi ne, že? No. A navíc jsem v té strži, ona jako úplně blbá není, jako no. Ale já možná stejně se budu potřebovat hejbat, protože já budu chtít najít to věžové postavení. Tak jo. Já vím, že to takový jako blbý, ale... Nebo ještě jsem to neotočil, ale vím, že to takový blbý, to co teďka jako tam zahraju, ale... Ale já myslím, že určitě ne. Já mám úplně jako v rukách momentálně. Tak, já hraju 40 a 95. Tak ty hraješ 5 a 6, což znamená, hraješ tady, tady a pak se bude hrát tady a pak tady. Jo. Jo? Tak pecka. Klidně můžeš tou pětkou začít hrát. Spotřeboval si na to teda na tu iniciativu dvě karty v obě dvě se dvěma hvězdičkama. Jo, hele, říkám, já mám ruce prostě úplně plový teďka momentálně, takže... Právě, že to dosakuje hodně. Jako zajímavé karty, ale chápu. Protože já se můžu maximálně tak posunout tady s tímhletím tankem. S tím se přesunu o 200 metrů. Jasně. A aby jsem udělal něco zajímavého, tak třeba...
Vyzkoušíme, jak se bydlí v sutinách. Ne. Hladěj. Budova. Tak je v pohybu a dojel za nějakou budovu, za stodolu se šel schovat. Mm-hmm. Tak, a skrytí 20. Jasně, takže no. Můžeš se zkusit skrýt. Je to tam. Fakt? Ty 3. Jsi had. Takže já jsem dropnul 3 a už ji nevidím, protože si zajel mezi nějaký baráky. Mm-hmm. Hm. A... Teď bys mohl hrát akce bojiště. Nějaké. Teď zahraju tady tohleto, aby jsem posunul ty svoje kluky někam blíž do. Jasně. Mhm. Kdybych chtěl, tak můžu s nima zkusit vystřelit? Ne, můžeš dělat buď pohyb, nebo střelbu. Nemůžeš dělat. A musíš to vždycky aktivovat jejich, tím symbolem jejich vojenským, tady tímhletím. Na střelbu musíš mít jejich symbol, tak. Na pohyb ne. Na pohyb stačí mít pěchotu. Myšleno, jo jasný, ale vždycky tam musí být tady tahletá obálka a když chci, aby stříleli, tak musí mít svůj vlastní jako tenhle ten symbol. Tohle kartu by se nemohl střílet. Jo, pecka, děkuju. To je všechno, tady vezmu rozkaz, zahodím, pohyb 6, předpokládám, že mě vidíš, ty mě vidíš celou dobu. Tě vidím, no. Jo, super. A hodím tam sutiny za ten pohyb. A zkoušíme, jestli skryju a jestli se tam taky můžeš zasekat, jo. No. Takže skrytí úspěšné, takže čauky. Ty jsi normálně jako neuvěřitelný. Aspoň bys mohl zapadnout. A nezapadl se. A nezapadl se. No, tak to já je... Já jsem se nepohl, omlouvám se, já jsem se tím pohledal. Jo, jasně, no. Jasně, ještě je tam furt jeden kopec, takže by si mohl vrznout pod ty sutiny. To bych přesně rád. Děkuju. To jako mi neděláš úplně dobře. Hele, a víš, co já udělám? Já mě zbývá v ruce jedna karta. A já ji zahodím. Je to rozkaz, který chci použít na věžové postavení. Jo. Takže kromě toho, že mě nevidíš, tak já se tam prostě zakupu, pokud to vyjde. Předpokládám, že musím házet na tady tohleto, ne? Na ten efekt. Jako ano, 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 na tu 20. I když je to přes rozkaz. No ty nemůžeš, víš co, to je zase, mohl by si hrát, já nevím, tady velení, jo, jestli to je ono. Tady to, tato ta karta. Nebo jednou z následujících činů zpozorání, že je postaně. Při zdvojnásobení hodnotu účinku terénu. Jo, super, takže, jo? Takže hážu na 40 v podstatě, jestli se to takhle. Jo, jo, jo. OK. 9. Cajk. Tak máš věžové postavení. Takže jsem zakopaný jak... Ano, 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 ano. Tak jo, zatím než rád, já se jdu koknout, jak se nabíjí to protipancéřový. Buď za rozkaz posádce, co znamená, že na to vyplejtváš tah toho tanku, anebo můžeš v administrativní fázi zahodit právě ty hvězdičky na to, abys to naloudoval. Myslím, že potřebuješ 2 nebo 3. No, tak to jsi mě úplně nepotěšil, tak já jdu hrát tady dole. Bych sem se tě potřeboval zbavit, ideálně. Nevidíš, nevidíš. No, tak nevidíš, nevidíš, to se dá jako zařídit. Jakože nevidíš, nevidíš. Komentář, že to asi bude dlouhá partie. Mám radost, že jsem dneska doma, můžu si udělat pauzu na oběd, ale jak vy to uděláte, to jsem zvědavý. No. No. To já taky nevím. Tak. Hele, já asi zahraju... Ty jo, chci tohle... Ne, to nechci se zbavit. Promiň, tohle taky nechci. Tak já se zbavím tohle, zahodím kartu. A dám jim rozkaz, protože když dáváš pokyn posádce, tak musí zahodit kartu. A dávám rozkaz, pozorujte nepřátelský tank. Mm-hmm. A to se dělá tak, že se tamhle otočí karta. Myslím, že se otáčí jedna. Tadle.
Jo, to si asi otočím. Mm-hmm. A myslím si, že se dělá jedna, tady listuju v pravidlech. Si taky nepamatuju ty pravidla. To je Hughes. Palba, Dean. Ale už si nepamatuju, jestli se listuje jedna nebo dvě. Tak možná by to mohlo být tadyhle v rejstříku, že jo. A jak se to jmenuje? Spozorování? Spozorování, UZ. Spozorování. Pokud tank vidí nepřátelské, skončuje spozorování. No, chci říct, že skončuje nepřátelské, spozorování. 5, 4, 1, to je. Tak, na listu 5, 4, 1. Spozorování. Pokus o spozorování. 8, 3, 5. Dobře. 8, 3, 5. No. Přitom chci jenom vidět, kolik se otáčí těch kart. Ale myslím si, že fakt jedna. Otočte bitevní kartu, jasně. To je jednoduchý. Tak, to se hledal. Tak, já chci spozorovat tady tu čtyřku. Mm-hmm. Jo. A ty seš tam ještě, no, a seš ještě v tom věžovém postavení, no, tak to je teda... Jo, koukni se na věžku. Ale jo, já tě od tam chci vyštípat. A, takže zkusím ji spozorovat. Takže otočím kartu a pokud tam je tady přesně tehle dalekohled... Jo, tak jsi spozoroval. Tak jsem tě spozoroval. Hustý. Takže zpátky do mého zaměřovače, prde. Tak. Takže to máme tohle. Jo, a protože jsem na kopci, tak jsem měl dostat svůj první victory point. Jo, to je pravda. Tak si ho někam tady... A, tady už mám nějaký žetonek na victory pointy. Tak si přidám. No a to bude tady asi všechno, ale mohl bych za tady ten spodek ti vyšoupnout ty tvoje blbouny pryč. Mm-hmm. Protože pak zahraju tady tehle tank. Já jsem zvyklý dávat odhazováky takhle. A tam zahrajem, hele... Pohyb 4. Uf, ty jdeš blíž, jo? No, já nevím. Já se chci zbavit totiž... já se chci zbavit tohodle. Jo? A 4 mi říká, že se zbavím toho zapadnutí. A tady jako z tohodle vyjedu. Takže teďka jsem v pohybu. Kdybys mě náhodou neviděl, tak mě uvidíš, ale tak. Vidím, všechno vidím. Vidíš jako takovej a já si zahraju, že si nadjedu na obchvat a nadjedu si tady tehle ten tank. Jo, takže já si dám tady takhle, že si tě nadjedu. V ten okamžik už to věžové postavení pro tu moji palbu se ti nepočítá. Dobře. Jo? Jsem si teď vymyslel pravidlo. Jo, v pohodě, já ti věřím, slepě věřím. Tak, je to z toho důvodu, že vlastně ty jsi za něčím jako skrytý, já jsem změnil to postavení tak, že už vlastně na tebe vidím. Takže to věžové postavení se ti počítá proti tomuhle tanku, ale ne proti tomuhle, protože ten si tě nadjel z boku. Zároveň, když do tebe budu střílet, tak budu střílet do bočního pancíře, což je jako výrazně lepší než předtím. Mm-hmm. A mám přesnost plus 10. Jo, nezapomeň, že ty se toho můžeš zbavit. Pokud by si se rozjel. Aha. To jsi zahrál dobře. Počkej, no to jsem zahrál dobře, ale proti pravidlům. protože já tě nevidím, samozřejmě. Aha. Já tě nevidím. Takže obchvat zpátky do ruky. ten si skován, ten se ještě bude hodit. Ale zbavil jsem se tohodle. No. To jsem si myslel, že tě nadjedu. A ty jsi se u všech tanků skoval. Tak to se ne... Tak ten okamžik já se zajedu do lesa. To bude jako zajímavější. Tak, kryt 10, teda skrytí 30, 7, hele. Fuck you. Jedničku nevidím. Okay. Tak, jedničku nevidíš, už jsem pryč. A vzdálenost neměním, jenom jezdím po tom vršku toho kopce. Mm-hmm. Jo. Takže to je takhle. A... to celý dává smysl a za tady ten spodek jdou moji kluci blíž k tobě. Ha, ha. Tak jo, já mám vyhodnoceno.
Karty jsem nezahazoval v průběhu, ty jsi ani nic neměl, ty jsi všechno zahrál. Jo, na konci vždycky té aktivace můžeš zahodit, já bych mu zahodit až dvě, ale necu. A tohle jsi vlastně viděl tím, že se ti povedla ta akce, jo, zpozorování, jasný, ty jsi to zpozoroval tam. Já jsem tě zpozoroval velmi... akcí, že velitel koukal přes binokulár, přesně přes to. Tak jo, takže zase administrativní fáze, to nás jako v podstatě nezajímá, protože nikdo nemá zničený tanky, respektive administrativní ta fáze posil, že jo, jo. Tomu se, myslím, brzo dostaneme, ale zatím není. Takže jdeme zpátky do dobrání karet, já dobírám do 10, ty do 9. Jo. Tak, takže 7 dobírám, 3, 4, 5, 6 a 1 je 7, tak. Jo, a tady jsem měl dostat druhý victory point za to, že jsem byl na začátku tahu. Souhlas. Na souhlas. Tak jo. To jsem si tak hezky myslel, že... Jak jsi říkal, prosím tě, že se nabíjí to průrazný střelivo. Já jsem to tam viděl za ty tři žetony rozkazu, nebo na ty symboly rozkazu toho, Nebo je to jako pokyn navíc. Posádce, normálně. Řekneš, nabíjte, kluci, jo. A oni nabijou. A zahodíš prostě... kartu za to, libovolnou. Dobře. Jo, jasně, takže já nemůžu nabíjet a zároveň ve stejném tahu střílet. Protože tohle akce... Stálo by tě to ty tři, proto říkám, že ty hvězdičky jsou jako dobrý. Jo. Už chápu. Už to v tom vidím. Přemýšlím, čověče. Ty jsi tam nasunul ještě ty pěšáky, jo? Mhm. Počkej, tě osolím. Mimochodem, u těch pěšáků je taková jedna věc, kterou jsem neřekl a která je strašně jako super. Že zatímco od té střelby se ti ten kryt odečítá, což znamená, čím víc jsi skrytý, tak tím hůř se na tebe střílí. Ale čím víc jsi skrytý, tím pěšáci na tebe líp střílí. On se přičítá. Aha, zajímavé. Jo, aby tě to pak nepřekvapilo a neříká si, že jsem ti to neřekl. Protože máš kryt 20. Takže i kdybych já se rozhodl zaútočit jenom na těch 25, jo. Tak ale ve skutečnosti mám 45, furt se počítám minus tank, takže 40% šanci. V tenhle okamžik, kdybych na tebe vyrazil. Zajímavý. Už máš na to, že naplánováno. No, ano, ano. Já už mám vše naplánováno. Dobrá, když já budu hrát ty pěšáky, můžu já je mít na stejné vzdálenosti s tebou? No, ty jsi říkal, že je můžu jako vyštípat tam, ale není to jako, že tě musím vyštípat. Můžu se posunout, budeme oba dva na dvoustovce každý jiným směrem, jako kdyby. Ne, musíš mě vytlačit ven. Může tam být jenom jeden žeton. Adam se ptá, proč nám nemůže posílat chechtáky na hvězdný prach, vůbec netuším, asi jsem vypnul monetizaci. Takový, dobrá práce. takový jsem hlupák. Možná kvůli tématu svý pro monetizaci. Jo. Tak co tam máš vymyšlenýho, člověče? To je těžký, to se nezdá. Ono totiž to vypadá, že to všechno je karta les, že jo? Ve skutečnosti to jsou 4 úplně jiný karty. Jo, a ještě pod tím jsou, že ty půlky, jo, že jo? Takže se najednou musíš uvědomit, že tam je ještě něco jiného. A teď je tam možná symbol pěchoty. A možná jsou tam ty hvězdičky. Jo, jako takhle, pokud se mi na té hře něco líbí, tak je to, jak s těma kartama pracuje. Mm-hmm. To je jako za mě super. Tak jednou jsem umístil. Dobře, tak se může těšit.
Tech, tak ještě jednu Mario. Tak jo, tak já se aspoň tadyhle podívám do toho průvodce hrou, jak funguje tohle. Ale myslím si, že tam je to v celku jednoduchý. To jsou ty pravidla. Tady už jsou tam koboty, to necu. Tak. Tak co, už to tam máš? Jo, asi jo. To děláš dramatický. Mám 11 tady, chceš hrát první, budu. Fakt? No. Ne jo, ty ne. Jsi já mám osmičku. No, tak hraj s osmičkou. Tak já jsem zvědavý, co to udělá. Já jsem fakt zvědavý, co to udělá. Hele, to mě teda štveš. Střílet. Jo, to mě asi nepřekvapilo. Do dvojky. Tak. Jenže já zahodím k tomu 3 hvězdičky, abych měl průrazný střelivo. Jasně, tak to tam nabij. Pomůžeš. Od toho to je. Jo, takže. Tak si ho tam dáš, prásk, takové jako jo. Speciální munice. No. To tady nejen nabité možná. No. Takže to máš asi možná jenom takhle jako. No, to dělá nějaký bonus, teda říkal, že jo? Ta průrazná munice. Určitě. Každopádně střílím na dvojku, takže. Zaprvé, můžeš mě pozorovat? To se taky stalo. Jo, pecka. A teď se teda mě mrzí, že jsem jako minulé kolo lozil z tanku s dalekohledem, když ty máš v plánu takovýhle nesmysle. Jo, ještě jestli to nevadí, abych to rád zavřel ten poklop, protože jsi docela blízko. Ferina, budeš mít minus 10 na střelbu. Tak ne. Kdo si to mám pamatovat všechno, tyjo, to je furt plus 10 minus 10, tohleto ovlivňuje tohleto, tohle tamto. Tak jo, tak budem střílet takhle. Tak, vzdálenost vzájemná je 800, což je, že střílím základně na 72. Mm-hmm. Jo? Tak, 72 plus přesnost 10, takže 82. Mm-hmm. A střílíš teda na tu dvojku. Jo. Tak. Takže minus tvých 10, takže jsem zase na 72. Mm-hmm. Protože crit a tady tohle. Jasně. No a co mi k tomu dáš tady na ten krásný ten? To se používá až při zásahu? To bude až při zásahu, já ti k tomu dám určitě kartu taktiky, která mi říká, že mám crit 20, pokud to nekantruješ svojí taktikou. Nemám. To ani nevím, že tam je. Dobře, takže jsem na 52 teďka. Takže jsi na 52, přesně tak. A za věžový postavení co mám? Ne, za to, kdybych střílel já proti tobě. OK, fair enough. Takže 52. A na to APC se ti podívám. A to dává smysl, že když zasáhneš, jo? No určitě to je, ale myslím, že to je 1 nebo něco takového. Tady mám plus 3 na tuhle vzdálenost APC. Jo, no vidíš, tak to tam vidíš, co dělá APC. Ale otázku, jestli to dělá tu průraznost. Jo, průraznost. Jo, okay, pecka. Takže 52. Pojďme se modlit. Tak, 52. 56! A 56! Yes! Prolítlo nad uchem. OK. A jak si hoď hlavně do hajzlíku ten APC žetonek, ten už během hry neuvidíš. Škoda, byl pěkný. I kdyby se ti restartovaly tanky, tak už ho nedostaneš. Mm-hmm. To za to stálo podle mě. Jo, jako, ale aspoň nějaká zábava. Chceš něco dělat s bojištěm? Jo. Krleš. Co, pěchotu posuneš, viď? Ty si, ne, musíš mě vysunout. Jo, takhle. Může tam být jenom jeden. Jo. No, tak, ale tak tím si způsobil to, že ji nezahraju, že jo? Mm-hmm. Že to už mě jako dropla ta šance na 15% a i když ty tam máš nějakých jako plus 15 tamhle, no tak to je takový voníček. Slavnostně si dávám svůj první vítězný bod. Jo, ten na to bys neměl zapomínat. Tak a pak tadyhle já se s dovolením jako otočím tu kartu, protože mě mírně jako rozčiluje, jak nevidím to číslo. Takže v ten okamžik já hraju tady dole. No, tak pěchotu. Hele, dívej, jde to. Jo, celou už to prokopnul a dostali jsme 50 korun. Děkuji moc. Tak jo. Takže, no já asi palba, no, jako... ty, ale ještě jedinej, který
Ne, ten, ty ho právě vidíš, ty nevidíš jedničku. Dobře, tak tam jako je to úplně v pohodě. Takže palba, no, jako co jako jinýho. Palba. Mm-hmm. Tak mám plus 10 a vystřelím ti teda tady na tu 4. Nemám ji nadetou, nic takového. Jo, ale počkej ještě, ty seš v tom věžovém postavení, to by mohlo dopadnout blbě. Takže uděláme palba. Zahraju 2. Můžeš? No, tím se to dělá. Ty totiž, nevím, jestli to tady bude napsaný. Při zahrání dvojice karet palby postupujte stejně jako při zahrání jedné karty a navíc vyberte místo zásahu. Ty jo, dobře. No, což znamená, že já když jako obětuju ty karty 2, tak já můžu říct, že ti střílím na věž, mm-hmm. a tím pádem vlastně obejdu trošku to tvoje věžové postavení. Jakože stál si mě prostě 2 karty, ale je to takhle. Akorát teďka ještě nevím, jak je to s počítáním těch bonusů z těch karet, ale myslím si, že se počítá jenom z jedný, ale teďka bys mě neto, tak už si to nepamatuju, takže tady někde musím najít palbu. Já mám technický dotaz. Dotazuj se. Když mám tohleto, to zpozorování, v které fázi já můžu říct, že jsem to jako kdyby, že jsem přesnější na ten cíl? Mohl jsem to dělat když předtím, než jsem to zahrál? Po střelbě. Jo, tak já to udělám teďka dodatečně. Můžeš. Jo, děkuju. Na to se zapomíná velmi často. Tak, oznámte cíl, ta práce, kterou se neprovedení, kterou vytění tím. Chci postupit do pořadí cíl, prohlašte jeden zpozorovaný přátelský tank za cíl. Nabitou speciální munici, mohl bys hrát teda taktiku, to už jako víme, že nemáš. Určete základní přesnost, jasně, ale ty jo. Nejvyšší modifikátor ze zahraných karet, ano, použije se jen jeden, tak to je to, co jsem chtěl vědět. Tak, takže to je v pohodě, takže já zahraju přesnost plus 10. Jo, jinak byla to palba 2 a palba 1, což obojí jako bez problému zvládám a mám tam přesnost plus 10. Ty. Takže my jsme říkali, že ty jsi na 400, já jsem na 400, to je 80 metrů, takže 75 je základní šance. Ty máš 10, ale já mám minus 25. Dohromady 15 a 5 a 5, takže minus 25. Takže to je 50 plus moje přesnost 10 je 60. Mm-hmm. Jo, takže mám 60% šanci, tomu jsme se dopočítali. Jo. Takhle, 60% šance, že tě trefím, jo? Pojď. 55, je to tam. Tak si aspoň ukážeme, jak to vypadá. Hele, zatím se ještě nic neděje. Jo. Zatím se ještě já nic vím, neděje. Ale jak to funguje potom. Potáčíš spoustu karet a pak se všechno stane. jo, přesně tak. Takže my víme, že ten zásah tam prošel. Jo? Respektive, že jsem vystřelil a zasáhl jsem cíl. Mm-hmm. Teďka je důležitý, vyhodnocovalo by se kam. Jo? To, ale víme, že smířil. Ale my víme, že na věž, protože já jsem použil 2 karty a zaměřil jsem tě. Jo. Kdybych náhodou to takhle neudělal, tak by se tady otočila karta a kdyby tam byla třeba 0 až 1 až 6, tak by to šlo třeba do pásu nebo do korby a vlastně by se to znegovalo, protože ty jsi zajetý v nějakém terénu. Mm-hmm. A já to nevidím. Ale protože já jsem si zamířil vyloženě na tu věž, tak my víme, že to jde tam. A důležité je, jestli se mi prorazil. Moje průraznost v základu je 7. Mm-hmm. Jo? A střílím ti na věž, která má sílu 6. Mm-hmm. Jo? Akorát, že já si k tomu musím otočit tady další kartu, která říká, že mám minus 1, ale těžký poškození. Takže z mý sedmičky se stane 6, což mi pořád stačí a bude to těžké poškození. Jo? Mám si to vzít tu kartu? Vem si do kartu, tuhle si tady ještě necháme. Myslím, že to byl zásah. Jo. Absolutně to... likvidace, jsi to nezamíchal. To znovu nezamíchal. Absolutní zákaz to, zákaz ničeho, ještě dostaneš jinou, neboj se. Jsem to nezamíchal, to byl jako základ. Tak, takže prosím tě, tuhle kartičku já tady ještě jako nechám. Otoč si, ať to nedělám já, ať sám sebe pojedeš. Takže, dostaneš tady tohle.
A teďka je důležitý. Podíváme se na kritický zásah, je při hodnotě 7 a já jsem útočil na 4. Jo. Což znamená, že kritický zásah nenastává. Jo, to je důležitý pro diváky vědět, že tam je takový ten symbol toho zaměřováčku a tak. K tomu se to... Ale my víme, že vyhodnocujeme těžké poškození ve věži. Ve věži, přesně tak. Takže střelec je mrtvej. Protože je velkýma písmenama. Přesně tak, protože je to napsáno velkým písmenem. A já dostanu nějaké body, tak povídej. Tadyhle je to napsaný, vítězné body, kolik dostanu ve střelce. 4 body. 1, 2, 3, 4, děkuji. Výbuch a požár. A požár je velkým. To znamená, že nastane tak jako tak. Jasně, ale pokračujeme standardně. Jo, sorry. Takže nejdřív výbuch. Takže si zkontroluj, jestli si vybouch. Jo, tam jsem si objevit kartu, ten když tam bude výbuch, tak nazdar. Jasně, je tady. Tak si vybouch. Jo, jo. Takže good for you. Takže ano, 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 ano. Takže ten tank řachnul. Jo. A teďka je důležité, mimochodem taky dostanu jeden vítězný za to, že jsem na tom kopci, abych jako na to nezapomínal. A teďka je teda, pak bys dostal ještě požár, jo, to bys dostal tady tenhle ten, ale k tomu se nedostane, protože ty si zdejně vybouch. Jo. Jo? Takže teďka jde o to, jestli ta posádka přežila. Jo, jestli utekli. Protože já dostanu určitě vítězný body za ten tank jako takovej. To jsou 4. 1, 2, 3, 4. Takže už jsem tady někde s desítkou. Musím si najít desítku. Tak, ňuf. A teďka jde o to, jestli ta posádka umřela nebo ne při tom výbuchu. Takže oni budou skákat. Kdyby byli zraněný, což znamená, že by byli otočený na druhou stranu. Tak asi automaticky ne. Ne, ne, ne. Tak se otáčí za každého toho člověka 2 karty. Ale protože ty je máš zdravý, jeden umřel už jako při tom zásahu, tak otáčíš jednu kartu za každého. Takže vždycky řekneš řidič, záložní řidič, nabíječ, velitel, prchaj z tanku. A budeš otáčet. Pokud tam bude výbuch, tak nepřežil. Jo, ok. Nejenom na výbuch se koukáme. Koukáme se vždycky na to, co způsobilo, že utíkají z tanku, což je v tomhle případě výbuch. Řidič. Nic. Přežil. Tak, hodej pryč, stranou, no, autek. Budeš to za chvíli resetovat, takže to nemusíš uklízet do toho. To je pravda. Tak, řidič to přežil. Záložní řidič. Ten to schytal. Tak, kolik jsem dostal za něj? Ostatní posádka 2. 2. Nabíječ. Ten to musí přežít, ne? Ten to přežil. No, a tady náš velitel Oskar. Oskar. Oskar to chcípnul. Oskar chcípnul, tak za něj budu aspoň 4, ne? Za něho jsou 5 bodů dokonce. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Mám 18 bodů. Za zničený tank máš 4 body navíc ještě. Jo, jo, ty jsem si vzal. Dobře. Tak. Správně bychom si měli počítat i jako zabitý ty lidi kvůli na konci hry může, kdybychom měli stejně vítězných bodů, tak je to... Tím se rozhoduje, kdo vyhrál, jo, ale já na to prdím upřímně. Jo. Jenom to říkám pro diváky, že... Já se nevím, že na to prdíš, taky bych prděl, kdybych dostal ty 22 bodů nebo kolik. Ale už máme ale na pizzu 600. Ale děkuji moc krát, děkuji. A Adam poslal a David přihodil 100, takže je to super. Fakt děkuji. Doufám, že se líbí. Protože mě se líbí. Jo? Jak jsme se bavili o tom, jestli to je party hra, tak kdyby se na nějaké party tohle hrálo, tak já bych si strašně nadzahrál. No je to v podstatě party hra. No, každopádně ten tank je pát, takže nashledanou odejděte. Hele, a on se stejně bude nějak resetovat, co všechno máme jako odstranit, ať si zbytečně nepřidávám práci. No. Já ho dám bokem zatím. Ne, nech to, nech to, neboj se. Neboj se, jenom ho zrezetuješ prostě. Na konci v akci posil, tak ho zrezetuješ. Ok, tohle zatím teda odhodím. Jo, tady, kopec jsem ztratil. Ano, kopec dej prosím někam ho dej. třeba tam. No, tak to nebylo úplně špatný, hele. Tak mě hraje ještě tady tehle ten. To mě jako hodně potěšilo. Jo, ještě bych mohl zahrát tu pěchotu. To jsem chtěl tady, zase si ji vrátíme na ty 200, jo. Ale buď v pohodě, další pěchotu nemám, takže naprosto v pohodě, ale... Takže tě s nima nevosolím. Jakože hrozně bych chtěl, ale samozřejmě to jako neudělám. Že on je to fakt jako potom i hezký, že ti hodějí, když máš otevřený ten poklop, že tam hodějí ty bomby. A to je to hrozně líbí. A hrozně moc bych ti to chtěl v té hře ukázat. Jo, ale nechám si otevřeno. Mé poklopy jsou ti otevřeny. No, ale každopádně, že jo, já tady nikoho nevidím, no, což jako debilní. Já si samozřejmě vezmu vítězný bod za to, že jsem tam na kopci a já zkusím spozorovat tu trojku, jo. Zahodím tady na to nějakou kartu, která mně přijde dementní.
tahle mi přijde docela dost dementní, takže já ji zkusím zpozorovat, jo? Mm-hmm. A nespozoroval jsem. Tak. A akci terénu nedělám. Mm-hmm. Jo, takže to je za mě vše. Můžeš. Hele, já se rozjedu, já se chci dostat zpátky na kopec. Takže pohyb 6 můžu, protože pohyb byl 6, naštěstí. Posouvám se o 200 metrů. Jasně. Spozoruješ mě. Konečně. Hmm. Tak, trojčička. Ale neuchej moc předčasně, jdu do lesa. Jo, zajedeš do lesa, tak to dává smysl. Zkusíme na 30, jestli se skryju. 22. Ty jsi ale... Ale zahlídl jsi mě ale, jako viděl, že tam zajíždím a to je všechno. Ty já už zase nikde nic nevidím, ty, ty jsi had. Ale teď se tam dáš ten kopec pod ten les asi. Jo, no. Super, děkuju. Abys měl aspoň jako nějaké bodíky. Jo, to jsem taky měl dodit. Jo. Tak to je všechno, máme dohráno. Mohl si zahazovat nějaký karty, já si tady jako nechávám v podstatě jako všechno. Přemýšlím, jestli jako nenechám tohle. Tohle se možná moc zahodit, to se mi nelíbí. Mm-hmm. Tak jo, takže teď si resetni ten tank. Hele, mám myslím resetováno. Dal jsem si to na 800, nikdo nic nevidí, nikdo nikde není. Jo, ty lidi si tam nasázejí. A ty lidi tam akorát nasázím, jo. Fefně. Dal tam stejného velitele? Jo, jo, všechno úplně stejný. Že to jenom resetneš, okay. To je celý. Akorát si jako nepřidáváš ty, tu průraznou munici, tu máš jo. Jako na celou, celou hru. Tak, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. A ty dobíráš do devíti. Jo. Jo. A budeme míchat. Tak, protože přišla karta zamíchat, takže balíček se prostě promíchá. A nemělo by to být tak, že si dobíráš jako po jedné? Že by se v podstatě mělo zamíchat i to, co jsem já dobral? Je to jako asi jedno? Mario, říkáš to celá správně. Já nevím, já se ptám jenom, to je dotaz. Ne, říkáš to celá správně, ale... Kalíme ale. Na to. Kápu. Jako zas, jako jo. Jo. Měl bys dobírat po jedné a ve chvíli, kdy to lízneš, tak... To by byl oprus, ale. Jo, ale ty stejně musíš jako aktu dokončit tu akci, jo, že to nemáš jako hned, já se zamíchal. Jo, ok. Jo, takže se to dá takhle. Juf! A můžeme jít na iniciativu. Juhu! Byl dobrý tady tenhle ten jako. Bylo nice. Ten výbuch byl pěkný teda. Ještě jsme mohli vidět, jak jako uhořej, ale jo, hele, my kluci třeba příště. My kluci si to taky moc užili. Jo. Tyjo, já zas nic nevidím. Věřil bys tomu? Což znamená, že asi budu chtít hrát poměrně... A tady ještě blbý, že já nemám žádný jako lepší terén. A to bych jako docela chtěl změnit. Tak tohle si určitě... já vůbec nevím, co mám zahrát, člověče, věřil bys tomu. Věřil bych tomu, naprosto. Já to mám totiž velmi podobně. Jakože mám fakt to hloupý. Vždycky, když už si říkám, jo, tohle tam dám jako iniciativu, tak vždycky, ne, to nemůžu. No, něco jsem tam vymyslel.
Není to úplně jednoduchý, co? Není, no. Jenom zahrát jako tu iniciošku. Petr píše RNG a AP, perfektní kombinace. Jo, jo. Taky to není úplně můj šálek kávy, ale když to hraju, tak mě to nevadí. Neboj, Peťo. Jo, přijde to. Dobře. Dej tomu chvilku času. Tak jo. Ne, nemám problém. Jo. Věřím tomu, že to přijde. Takhle třeba. Jo, tak jo, hele, tak jdem do toho. Tak, já hraju na 15 a potom na 32. Jo, tak jak si na tom? Odmelduj to. Já mám 87 a 71. 87 a 71. Jo, tak to hraju před tebou. To jsem nechtěl. To je dobře, to mám radost, aspoň tohleto. To jsem nechtěl, no. Tak jo, tak já budu tady. Hele, já zahraju pohyb, asi překvapivě, pohyb 5, který můžu. Já se chci rozjet, ale neměním vzdálenost. A ty se bojíš? Bojím, no. Čeho? Spatříš tady tu dvojku všude, což znamená i tady. Ten taky spatří dvojku. Jo, takhle. Petka, tam, jo. Že to, protože já dík. Tam prostě kroužím potom. Jsem se teďka hledal na herním plánu, jako kde je dvojka, nějaký číslo, že? Ne. Jo. A já vjedu totiž do lesa tady. Víš? To je ten můj jako plán. Takže mám skrytí 30. 86. Dobře, tak já se prostě neskryju. Ale aspoň to takhle v obědu. A no teď asi zkusíme to. Hele, já zahraju tady kartu mý pěchoty. Mm-hmm. A pěchota je tady na 200 metrech. Jo. A tvůj tank je na 400 metrech, což je 25. Zajímavé. Jo? Mm-hmm. Ale mám plus... Přičítá se mi kryt, takže to je plus 15, takže to je 40, minus 5 za velikost tanku je 35. Mm-hmm. Jo? Takže mám 35% šanci, že tě zasáhnu. Mm-hmm. Jo? A já můžu udělat to, že já si to tady ještě jako radši nalistuju, protože já můžu v půlce změnit tu taktiku totiž, což je takový ošemetný, ale ať to radši zahrajeme správně. Tak. Takže pěchota. První, co je, vybereš protitankovou zbraň nebo boj zblízka. Jasně. Ale já můžu vyhodnotit nejdřív jedno a pak můžu vyhodnotit to druhý, když se mi to jako nelíbí. To je vlastnost těch Němců. On by to na té kartě mělo být napsaný, ale myslím si, že teda není. Není. Ale mělo by to být jako vlastnost Němců. Ale v pohodě. Já jako v celku vím, že stejně chci hrát jako boj zblízka. Mm-hmm. Jo? To je, protože ty máš otevřený ten kokpit, jo. Jo? Tak já prostě budu chtít, aby tam jako naskákali. To je prostě celý. Jo? A jak oni tam možná skákali, když jsou úplně jinde? No tam doběhnou. Jo? Nevymýšlíš si pravidla zase? Takže 200 metrů uběhnou, tyjo, to je jako prdel naskočit na tank. No, nejdřív stejně použijte zbraň, vyhodnojte útok, pokud byl zbraň skutečně proti nám, jak se vybuchnou. Ty můžeš buď to udělat jako cíl teda těch zbraní, a to je, že si teda vybereš, oznámeš cíl, to ti dá teda nějakou možnost. A vím, že teďka tady mechtám, jo. Ne, v pohodě. Čti, hledej informace, které potřebuješ najít. No, to je to RNG. Mm-hmm. Jo, já bych mohl totiž ještě udělat, že jdu s obchvatem. ale musel bych zahodit tři ty. A kdybych hrál obchvat, tak si k tomu něco připočítám. Tak. Aktivní hráč se musí rozhodnout, jestli pěchota zaútočí pomocí protitankové zbraně, nebo se pokusí tank zničit bojem zblízka.
Každá možnost používá jiný postup pro vyhodnocení útoku. Jakmile je oznámen způsob útoku, hráč ovládající cílový tank může zahrát kartu taktiky, která není, pokud není zrušená, může být využita pro standardní snížení přesnosti o 20. Jo. Nebo pro zrušení obchvatu, kvůli čemuž by pěchota útočila na čelní pancíř. Mm-hmm. Jo? Nebudeš hrát kartu taktiky? Ne. Tak, určete základní přesnost. V tabulce na kartě pěchoty vyhledejte přesnost odpovídající slupci vzdálenosti nepřátelského tanku a řádku vzdálenosti pěchoty. Pokud se žeton pěchoty aktivního hráče nenachází na kartě postupu pěchoty, využijte přesnost 0-0. Hodnost odpovídá správnému řádku. Upravte základní přesnost, takže prostě to zaktivuješ. A určete, zda byl cíl zasažen. Otočte jednu bitevní kartu, pokud je číslo karty rovno, ukončené, no tak prostě normálně se hází. A co jako zajímavý, tak když dáš boj zblízka, tak prostě jenom otočíš dvě bitevní karty. That's it. Whatever. Hele, ty jsi to teďka přečetl, já věřím tvému úsudku. Stále mě šlo to hlavou, jak ta pěchota dokáže 200 metrů uběhnout, oběhnout tank, naskočit tam a zničit ho jako jedním otočením karty. No, jako mám na to nižší šanci, že no, jo? Okay. Jako o to celý jako jde, že jo? Že mám prostě jako nižší šanci. Já každopádně půjdu na blízko a mám na to 25% šanci, že tam dojdu. Vyhodnotili jsme, že mám plus 15, což bylo 40, minus 5 je 35. Tak, 35. Já jsem taktiku nehrál, takže 35. Ty jsi taktiku nehrál, 35, 78, nemusíme to řešit. Jo, no, ano. Hlavně, že to je to tak dlouho. No jo, to se děje. No, tak jo, tak v ten okamžik teda jdeme tamhle nahoru, už nemám žádnou pěchotu, což mě mrzí, a musím vyhodnotit teda tento tank, který samozřejmě nikoho nevidí, což je prostě na Pikachu. Ale dostanu bodík, což je vždycky fér. No, jsem furt na těch kopcích, ještě jsem od tamá nevyštípal, tak co ti mám na to říct? Bodík. Nic nevidím, ale mám bodí. No, no, hele, já zahraju tady kartu obchvatu tady. Sice jsme si ještě furt neukázali obchvat, ale jak já tě furt nevidím, tak je to prostě natak. A zkusím zaujmout věžové postavení. OK. Jo. 76. To asi ne, co? To asi ne, no. Asi jako, jsem našel tak bednu s banánama možná. Za tu se asi jako neskovám, no. No, tak to je pro mě všechno. Jo, ještě jsme, když jsme vyhodnocovali ty útoky, tak jsme ještě zapomínali trošku vyhodnocovat tady tu průraznost, ale to bych tě nestřelil. Věřil bys tomu? Fakt, teď mi chceš říct, že jsi mě vlastně vůbec nestřelil. A jak to, že bys měl průraznost přece? No, ale ty jsi byl na kopci. A na kopci je průraznost minus 1. Takže bych tě netrefil. Tak takže to je dobrý, všechny ty body, které mám, tak mám úplně nelegálně. To je pravda. Tak si to dobře pamatujte. Už je to zahraný. Už je to zahraný. Dobře si to pamatujte. Už je to zahraný. Zahraný. Že jsem tu chybu neudělal já. Zahraný. Zahraný. OK. 71. Tak. Iniciativa. Hele. Ty tam vymýšlíš nějaký breakule. Mně se to nelíbí vůbec. Petr píše, že se nabízí otázka, zdali někdo z nás byl na vojně a viděl tank alespoň zblízka, případně zevnitř. Já jsem nebyl na vojně. Ale jsi profesionální voják. Ne, jsem nebyl na vojně. Ale nebyl jsi na vojně. Já mám modrou, takže jo. já jsem caj. Ale s tankama taky nejsem úplně kamarád. Nevím, tanky jsou na mě moc rachotící a moc to. No. Tak každopádně, it's up to you. Jo, jo. Hele, jenom nedochází, jak můžeš střílet. Jo, jasně, ty bys musel pohybovat v jiném tahu a pak bys střílel v dalším tahu. Ano, nemůžeš střílet a pohybovat se zároveň. No, jasně. To jako popravdě ani nechci, jenom jsem přemýšlel tím, jak by se to vlastně mohlo stát. Hele, a já můžu vyhodnotit tu pěchotu vlastně dřív, než udělám ten svůj tah s tím tankem. Jo. Jo, OK. Tak to rovnou uděláme. Myslím si, že jo. Běž pryč. Mám tady dvě pěchotní karty. Tak, můžeš použít jenom jednu. Ale pak můžeš při té druhé. OK. Jako, každopádně vyhodnoceš jeden tank. Proto tam je to v závodce pouze jednu, ano. Ano, ano, ano. Pouze jedna znamená pouze jedna. Dobře, tak jo, tak vypadni. Zatlačil jsi mě.
Aha. Já jdu střílet, hele, střílej. Samozřejmě, tak ti to vrátím. Já ti to vrátím. Tak jo. A palba 8. Ty jo, a ty máš takovou schopnost palby, jo? Bohužel, no. No, dobře, ale tak máš přesnost minus 5, to mě asi nějakých minus 5, dramaticky netrápí. OK. Aspoň něco vidím, jako. Tak, počkej, a teď, já k tomu, to je otázka. Ty svoji taktiku hraješ předtím, než já určuju, jestli hraju svoji velení nebo ne? Nebo já to prostě zahraju, to je jedno. Jde mi jenom spíš o to, jako jestli já se můžu rozhodnout zahrát velení na základě tvojí taktiky, nebo je to naopak. Jo, to bych věděl. Hele, detail, nevadí, hraju zaraz, hraju zároveň. Tak. Palba následuje velení. OK. Jako hrát budu, jenom, abys jako viděl. Tak, tím jsme se dostali vlastně do toho, že to legitimně neexistuje, že jo? Tak... Ano, ano, já ti tím vlastně skancluju to velení. No. Jo. Tak, a teď já střílím, můžu vidět jenom dvojku. Tak, takže střílíš na dvojku. Dvojka je ode mě 800, základ 72. Mm-hmm. Přesnost minus 5 je... 67. 67, jo. Minus 5. 62. Minus 15. To je málo, to je 47. 47. To nevadí, někdo to zkusit musí prostě. Jasně, a 47 jo, máš furt takovou slušnou šanci. Dal jsem bodík za to, že jsem na kopcu. Jasně. 47, to je skoro 50% šance. Přesně, to bys mohl dát. 8! Hezký, hezký, hezký. Tak jo, tak... Tentokrát na tu průraznost nezapomeneme. Jo, tak jo. Tak... kam jsi střelil? No, to jdem zjistit. Tak. Ne, nejdřív kam, takže otočíš kartu a jo. Řekne se kam. To je podle tohoto čísla? Ano, je to devítka je na věž. Mm-hmm. To je špatný. Mm-hmm. To jako výrazně... Výrazně... Jako máš od pancíře? 6, no. A já mám na 800 metrů 6 plus 1, takže 7. Jestli se nepletu, 800 je 6. 6. Plus 1 při palbě z kopce. Ale minus 1 při palbě do kopce. Neudělali jsme to špatně, protože oba jsme byli na kopci. Hmm. Takže vlastně osud tomu chtěl, že jsme to udělali vlastně jo, dobře. Že ona, když jsme oba dva na kopci, tak je to znegovaný, jo. Což dává smysl. Jak jsme to udělali dobře, jak ty body mám. Aspoň jsem no, takže špatně. Každopádně, ty si říkal, že máš 6? Já mám 6. No. 6. No, tak a ty máš taky 6. Já mám taky 6. Tak se utoč kartu a tím se to rozhodne. Plus 6 plus 2 a těžký. Jo. To je když tak tady nahoře. jo, taky tady ne, protože ještě to potřebujeme kvůli tady tomuhle. Protože se tohle otočí, kritický zásah by byl na devítce, ty střílíš na sedmičku, takže tam není. Ale samozřejmě jdeme, takže tohle už nepotřebujeme, to je tam vždycky jenom na chvílu. Takže jdeme do věže a máme katastrofický zásah. Ne, ty jsi v kritickým. Jo. Velitel to schytal. Velitel to schytal. Uh-huh. Kolik si přičteme za velitele? Za velitele je 5 bodů. OK. A pak mám šanci, že mi propukne požár, což se nestalo. Mm-hmm. Není škoda. Tam. Škoda. Není tam, nehořím. Takže jsi mi zabil velitele. Ty hade. To není tak úspěšný, jak jsem čekal. Mě tam jednou, co bys čekal? Co bys čekal, ale potom se mě jednou ráno vyřídíš celý tank. Tak, důležitý je, že mě ještě jako může, a asi se to i pravděpodobně stane. Oni tím můžou to podobně mrát. Oni budou dezertovat, že jo. A protože tadyhle se podíváš, my jsme tady, což znamená, že morálka je cajk, ale byl zabit velitel a to znamená, že cajk nejsou. Počkej, a na základě čeho? Tady jsou totiž ty hodnosti, tak. Nebo ty jejich jako hodnosti. Ostřílenosti. První jsou bažant, druhý je ostřílený a třetí hodnost je elitní. My máme ostřílený. I když tam není ten velitel. I když tam není. Jo, okay. A tam je zelená fajfka, takže to znamená, že oni ustáli jako paniku a tyhle ty stavy. Ale musí zkontrolovat všechno. Což znamená, že i třeba pokud propukl požár, pokud je to nemobilní, anebo pokud byl zabit velitel. Velitel byl zabit a tam už je napsáno, že mám tu morálku podlomenou. Takže já si musím vzít tady tenhle ten a dát si to sem. Mm-hmm. Budu dobírat o kartu méně a samozřejmě se mi může stát, že oni ten tank opustí. Jo. To se bude kontrolovat někde na začátku, vlastně v první fázi předtím, než si budeme hrát ty svoje akce. Ano. Jo, administrační krok, myslím. Je to v té administraci, jo. Na začátku vlastně tahu toho tanku. Mm-hmm. Tak to je odehraný jeden tank a jdem na druhý. Mm-hmm.
Tak, tenhle ten tank. Teda kromě toho, že se tady naskočím s těma klukama do 200, aby jsem ti to vrátil. Jo, to byla ta pichota. Mm-hmm. Tak. Já ti dám radost. Uvidíš mi tank, jak se hýbe. Wow, ten čtyřka. Je tak krásný. Takový růžovo-zeleno-bílý. Už tě vidím. A kam jdeš, člověče? Jdeš ke středu? Jo. myslel jsem si to. Děkuju. A budeš parkovat, nebo pojedeš dál? Ne, pojedu do lesa, že jo. OK. Skrytí 30. 68, nic. Nejsem skrytej. Zajímavý. To bych třeba já neudělal. No, ale... Ne, proč? Takhle, když ty jedeš, tak se na tebe velmi špatně střílí. Zároveň takže to nedává smysl se furt jako prostě za to. No podle mě právě ne. Jo, protože ty chceš být v pohybu a ty chceš být v pohybu a chceš dojet na tu 400, že jo? No já. Dobře, a teďka se jenom zeptám. Když já dojedu na 400 a zastřelím ti tank, vrátíš ty ten kopec, můžu ho hned okamžitě získat? Protože já jsem na té 400. Teoreticky ne, ty musíš být v pohybu. Takže bych se musel posunout na 400 ještě jednou, aby jsem tu kartu mohl získat. Pokud bys mě dokázal trefit v pohybu, tak si na ten kopec klidně vjeď. Jo. Ale pokud v pohybu nejsi, což asi nebudeš, na mě budeš střílet. No to ne, že? Ale když se dostanu na tu 400, tak už vlastně fyzicky jsem v těch podmínkách toho herního scénáře. No že... ale seš někde jako mimo ten kopec. Seš okay. Prostě, seš na 400, jo, ale nejseš kopec. Na kopci, seš mimo kopec. Dobře, tak jo. Máš pravdu, zahrál jsem to blbě, nevadí mi to. No jakože zastavovat na... těch 600 metrech asi bych, osobně bych radši jako jel a tu kartu si schoval, protože je docela cená. Jo. A schoval bych si ji, až vyjedu na ten kopec. No, to nevadí. Nevadí, určitě. Je to zahraný. Chceš něco zahazovat, nějaký karty nebo něco? Asi ne. Asi ne, takže můžeme jít dobírat karty. Mm-hmm. Tak, ty dobíráš do 9 a stále do 10. Ne, máš minus 1 za to, za morál. A, minus 1. Hade. 3. A 3, 6, 7, 8, ještě chci 1, 9. Zakil na Litale, dostal z 20. Od Adama. Jo, tak děkujem, díky moc. Hele. To jsem mu zabil celý tank. To mě možná těší víc než těch 5 vítězných bodů. Zabil celý tank. Já teda bych si měl taky zjistit. A jsem od nikoho nikdy peníze nedostal. Když mám zabitýho velitele, tak já si myslím, že to je jako, že docela dost na prd. Já jsem si jako říkal, nechtěl jsem být úplně jako to, že bych ti do toho moc rejpal, ale... Kolik jsem si vzal těch karen, nemám nějak moc? Ne. Že jsem si říkal, jako, že asi karty velení třeba bys jako nemusel hrát, když nemáš kým velet. To jako můžeš hrát karty velení, ale sníží se tvůj limit karet o 1, takže ještě jsem si jednu nedobral, tak já ji vrátím, mohl bych ji dát sem třeba. Jo, a když mě umřel tank, to by umřel tank, tak na to se tak ještě zapomíná, tam je takový jedno pravidlo, on je takový relativně nepodstatný, ale ty musíš zahodit polovinu svých karet, když ti bouchne tank. Jo, to jsme, jo. Jenom tak, dobře. Aby se o tom věděl. Ale to jsou přesně takový ty pravidla, na který se strašně zapomíná. Koukám, že jich tam je docela dost, jakože nezdá se to, ale... Je jich tam hodně, no. Proto jsem říkal, jako víc, ale když na to zapomeneš, no, jsi nezahodil karty, no, jako nic dramatického se nestane. A snížíš si pohyblivost i schopnost palby o 1, takže já si to snížím na 6, že nemám velitele. A odstraňte spole akvizice cíle poškozeného tanku veškeré žetony z pozorování a zaměření. Ale ty jsi hrál až po mně, že jo? Jo. To je cajk, to tam nechej. Čím jsi střílel? Tímhle. Tu trojku bych neměl. Ono na výstřel taky má, ne? Spozorování předpokládám. Jo, ale tím, že zabil toho velitele. Já jsem tě spozoroval, že střílíš a ty jsi zabil velitele, takže tam jsem ho dropnul. OK, dobře. Jo? A až tady jsem spozoroval tu 4. Jo. Jakože ten velitel viděl, jak se proti němu ta střela řítí a... Jo, něco takovýho. Tak jo, tak tohle máme, což je cool, a můžeme jít plánovat iniciativu. Mm-hmm. Iniciativa. No, tady s tou morálkou, to je teda jako bída z nouzí.
Jo, přemýšlím, jestli od tam jako neodjet a normálně ti nenechat klidně i tu kvotu, klidně i ten kopec, protože tanky jsou cennější. Ten tank pro mě bude cennější než ti nakulit nějakých 15 bodů za to, že mě jako doděláš. Jo. Jo. To je zajímavá volba. Jo, pohyb 7. Krutý. Jo, pohyb 8 ten asi moc nepoužiju. Tyjo. Zas nevím, co mám hrát, Mario. Věřil bys? Mám strašně vysoký karty. To znamená, že ty budeš mít určitě hrozně čupr trupr. Mám čupr trupr, akorát jsem nic moc neudělal. Luxusní ty. Ty jo. Ne. Pohyb, taktika, nevím. Veškerý nízký karty taky prostě chci. Ale není tam něco v tom smyslu, že když se dostanu na blížší vzdálenost k tobě, takže ti střílím ze zad třeba na něco takového? Ne, můžeš mě nadjet. Jo. To můžeš. To je ta karta obchvatu, to dělá. Mm-hmm. Zahraješ si po pohybu a nadjedeš si mě. Pak mě střílíš do boku a ještě máš na mě plus 10 modifikátor. Mm-hmm. Což jako fakt super. A nepočítá se ti věžový postavení, pokud ho mám zaujatý. Mm-hmm. To je, že mě stejně zdrhnou ty vojáci, to je na tom to nejhorší, tyjo. Co fakt bojím, že mi zdrhnou. Myslíš? Prosím tě, ruský bojovník je... Tak ten bojovník. Okamžik já chci vlastně hrát brzo, protože pokud zdrhnou, tak ať zdrhnou na začátku před tebou, ať na ně nestřílíš. Ať stihnou utíct. To dává smysl, ne? No a tím pádem si se mnou můžu zahrát tohle a tím to mám vyřešený. Nebylo to úplně nejjednodušší, ale nějak jsem to dal. Ty mě úplně jako strašně to rozsekává. Co pak tě rozsekává? Ty symboly rozkazu. Oni jsou samozřejmě jako jasný, ale zapamatovat si, co s nimi můžu dělat, to je prostě... Symboly rozkazu? Hm. Jako... Že to dává uhašení požáru, což ty nevříš, že jo? Dává ti to zvýšení těch parametrů. Mhm. OK, když jsi pozorovat, tak otočíš kartu navíc. To mě připadá jako úplně vyčerpaný dvě karty teda, ale... Rychlý nabití té munice, to mě taky přišlo, že bylo sice jako hezký, ale muselo by to vyjít, že jo? Když to nevyjde, tak to jsou zahozené tři karty. Ještě by se mohl útočit obchvatem s těma Jonatánama. Útočit obchvatem většinou nebývá úplně špatné. A to dělám takhle třeba, jak se s ním poperu, až se tam dostanu na ten tah. Jo, tak jo, ale tak jedem. Promiň. Dobrý. 16, máš něco menšího? Ne. 18. 94, cool, tak to jsem rád. Protože oni utečou, že jo? To se jako velmi pravděpodobně stane. Tak, já si tady otečím další kartu poškození. A utekli. Fakt, jo, už tady vidím, jo. Že jo, tady utekli, mrtvej velitel taky utekli, takže prostě utekli. To jsou dementi. No, ale hele, takhle, mě to vlastně nevadí. Jo, protože pro mě je to vlastně lepší. Mm-hmm. Jo, jako ty bys po mně střílel a jak říkám, já bych stejně, kdyby se mi podařilo tu morálku obnovit, tak já bych odtama ujel. Jo. Jo, protože já bych chtěl zpátky. Tak tohle vyřešený. A zahrajem si možná tady, jdi do pryč, nechci tě kartu.
OK. A já si vezmu to volným kopecem do toho. Jo, kopec je volný. Tak. Já si to tady připravím na reset. Mhm. Hraješ. To mě vůbec netěší teďka, ale... Já mám pak až 95. Jo, a dropni si, prosím tě, dvojku všude. Tak to je teda... To jsi mě docela přechytračil svým tahem, jako. Hustý. Ale no, to je přesně ono. Jo, já jsem jako věděl, že oni velmi pravděpodobně od toho tanku utečou. Jo. Takže já jsem chtěl hrát jako první, abys vlastně ty nedostal šanci mě dodělat, protože pak by si z toho měl kotel vítěznej bodu. Já radši prostě ať utečou pryč a nazdar, že? Jo. To je hustý. No, nevadí. Tak já zahazu tady 18. 18. Víš, proč jsem nechtěl to? Proč jsem nechtěl zahýbat? Protože ty jsi mě odradil tím, že může hrát kartu terénu. A že by jsem tam někde zapad. Ono jich za stolik těch karet tady není. Hrd na ně. Zpátky. Dobře. Jasně. Takže tlačíš pěchotu. Jasně. Jo. Ten na kotě dostává bod. Já si teda počítám všechny body na jednom tanku, ale to tě asi šumec. Jo, já to dělám zvlášť. Já no, aby tě to pak nepřekvapilo. Já budu vědět, kolik dostali šedý a kolik dostali růžový. Dobře. Mám dva týmy. Šedý a růžový, jo. Dobře. A značí to něco třeba orientaci? To nevím, hele. To se zeptej někoho, kdo vymyslel tu kamufláž. Dobře. Mimochodem to, když... Kdyby útočili marshmallowny, tak tam zapadneš, chápu. Když Briti bojovali v poušti, tak používali růžovou kamufláž, že měli prostě na růžovo nastříkaný ty svoje jeepy, protože to dobře maskovalo. Protože... Takže poušť je růžová? No, ono to prý docela dobře splývá s tím pískem. Jo, jako věřím, proč ne? No. No a... Můžu s tím taky nic neudělat? Můžeš, no. Protože já nic nevidím. Můžeš zkusit mě zpozorovat za kartu. Za libovolnou, že? Mm-hmm. To už by se možná vyplatilo. To rozhodně. Protože třeba tady tenhle ten tank, jako tam velmi pravděpodobně ho tam můžu nechat smrdět, že? Jo. A dokávať ty mě neuvidíš, tak mě nemůžeš nic udělat. Jo, že? Toho já bych docela jako rozprášil, kdybych to... No, takže to podle mě právě dává smysl se ho pokusit pozorovat. Mm-hmm. Tak vylez nahoru na tank, natáhni braille a... Zkus koukám. Daleko hledit. Čučím, jak můžu. Tak jo, tak čučikuj. Nic. A nic. Tak máš další tank? Pomoc mi to nevymyslíš, čeče. No taky se mám pokyn pochcát, co já ti nabijou, že jo? To smok, no. To nevadí. Tak jo, tak další tank, nebudem držovat. Koně moje je dvě pohybový. Wow. Ať se dostaneme na to. Na 200? Mhm. Fascinující. Ty mě asi vidíš. To tě vidím, no. To tě spatřím. Tak. Můžu hrát obchvat na pohyb? Můžu. Můžeš, ale ty nikoho nevidíš. To by byla stejná chyba, které jsem se dopustil já. Máš nemůžeš pravdu. Nadjíždět tam, který nevidíš. Ty karty jsou dobrý, já se jich nechci zbavit kvůli tomu, jenom aby jsem zjistil, jestli náhodou neuvidím tank. To už ani nemůžeš, protože jedeš. Teď si můžeš zahrát. A to je pravda, protože to byl pokyn, to je vlastně akce. OK, čau, hotové, je to tvoje. Jo, a chceš si zastavit na tom polit? Musíš zahodit kartu za to. Ne, ať to jede. Tak si tam nech tu kartu. Ať to sviští. A já si můžu vybrat kterou, že jsme říkali. No, oni jsou stejný. Jako pro pohyb jako... mají vždycky prostě stejný okay. Modifikátor. Je tam crit 30 a palba minus 40. Pecka. Tak jo, tak v tom případě já zahodím tady tohle. A... Vidím všechny. Ale ty nevidíš mě.
To je velmi fascinující. Já si přidám ten bodík hlavně. Jako no nepřidáš, dělám. Protože už tam... Jo, takhle, ty se trekuješ na tom. Pardon, ty se trekuješ na tom. Jo, to je... jo. Teď jsme se o tom bavili, no, že to děláš najednou. Já to dělám najednou. No... A teď je otázkou... Jestli jako chci střílet, anebo sravácky tam budu stát. Pardon. On se hýbe a jde na kopec. No to nejde, protože jsi na 200 metrech, tam žádný kopec není. On je jenom na 400. Ano, on je jenom na 400. Naschledanou. To je malý kopec. Dobře. Už to přejel, byl za tebou. Takže veliteli, kde je ten kopec? Pečo, 200 metrů za náma. To si říká to nějak houpe. No, ale teď já řeším dilema, jestli prostě mám riskovat to odhalení a střílet po tobě, protože zase budeš střílet zpátky po mně, anebo jestli jako budu držet tu kvotu, že jo? To je fakt těžký. Ale tak pojďme si udělat nějakou základní matiku. No, ty jsi tady přijel na 200 metrů, což znamená, to jsme na nějakých 600, kdybych tě chtěl občasnit palbou. Hmm. Ale samozřejmě je tam 30 kryt. No. Ale na druhou stranu, hele, tamhle mám 20 kryt taky, jo, na tom druhém. A ještě je dál, jo, tak ono to bude prašť jako úhoď stejný. Jo. To jako nebude o moc jiný. Jo. Takže já bych klidně ho mohl za ním něco poslat. Jo. 79 minus nějakých tvejch 35, to je kolik? 79 minus 39 je 49 minus 5 je 44? 39 minus 5 je 44. Ještě jednou prosím, hoď tam matiku. 79 jo. Minus? Minus 35. 44, no. To je 44, jo. Mm-hmm. To je hezký číslo. To jsou dvě čtyřky. 54, no. Boom. Jako jo, no. 54 je fajn. 54 je fajn. Na který teda? Tady na ten. OK. 54 tady na tehle ten. Spozoruj si jedničku na všech tankách. Mm-hmm. A já na 54 zaútočím. 41. Je to tam. Takže prošlo to. A jde to do dvojky, což je korba. Jo. A no, to asi neprojde, čověče. 7, ale já střílím z kopce, takže to je 8, minus 2 je 6. Korba mám 5. Má 5, tak to prošlo. Jo. No. Vadí do toho. Tadyhle máš těžké poškození na korbě. Těžká, jo? Mhm, těžká. A kdyby to byla trojčička? Ha, ha, ha. Nevím, co to znamená. Doufám, že to neznamená to, co si myslím. Zásah speciální munice. Doufám, že to nebouchne celý. Ano, Mario. Ne! Pokud máš speciální munici, což tvůj tank má. No, korba, no, těžké, zásah speciální munice, no, to je někde tadyhle, hele, zásah speciální munice, pokud má tank speciální munici, což tvůj má, nastane katastrofický zásah. V opačném případě nastane požár. No, katastrofický, no, tak pojď mi ho, tak mi to sečti. Katastrofický, ne, to nic nedělá, katastrofický, jo, takhle, ne, katastrofický. Ne, to dělá, že jdeš do hajzlu. To celý bouchne. Ano, a já dostanu body za všechno. Jo. Za tank a za každýho v tom, že mi se nestihnou zachránit. Protože jsem ti zasáhl prostě tady to poslední APC. Takže tohle mám to zahodit, jo? Asi před a, hele, nezahazuje se. Jo, nezahazuje, ať ti to vybouchne znova, že jo? Přesně, jako... jako minimálně to je takový jako cinematický. je to velmi... No, tak řekni mi, kolik mám, já myslím, jo. Že to bude hezký. Řeknu ti, hele, zavozidlo 4. Jasně. Velitel 5. To je 9. Střelec 4. To je 13. 13. A ostatní posádka 6. 19. 19. Nice. To prdí. 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, no. 7, 8, 9. Takže, ty běž domů. Už mám 41 bodů. Já mám 7. Baví tě to. Ne, 8.
Ne, tak to jsou vlastní chyby, že jo, jakože když prostě přejdeš kopec, blbec, že jo, protože si myslíš, že kopec je v těch červených pohásmech. Jak můžeš minout kopec? Protože jsem si zaměnil ten limit karet v ruce za to, že ten kopec je na té čtyřstovce. Tam bys mě možná nedostal, protože by to bylo minus jedna a už by to bylo cajk, vlastně by to bylo, to nevadí. Bude, bude. Jo, druhá šance. Přesně. No, já si zahodím nějaký karty. Či to vrátím ve Stalingradu. Jo. Si zahodím karty tady. No, tak jo. Okay. Tak máme dohráno. Mm-hmm. A na druhou stranu aspoň nemusíme tahat karty pro nějaký podlomený morálky, že? Na to rovnou celý explodovalo. Jako, no, tak jo. Tak ty jsi to resetoval a můžeme jít do další. Jo. Já mám tohle taky resetovaný. Takže v ten okamžik beru do 9. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Já dobírám taky 9. Dobírej. Tak. Nice. Tohle se asi nechám. Dobře, to asi chci. Jo, tohle taky chci. Možná zase to typické dilema. Hele, dáme tohle sem. Tak, já mám naplánováno a mohl bych bavit diváky něčím zásadním. Já budu hned v zápětí, počkej chvilku. Úplně v pohodě. Jsem naprosto v klidu. Vzhledem k tomu, že jsem už vyhodil druhý tank do povětří, tak... Ti to vrátím, neboj. Jo. Já teď budu potřebovat uspeedovat tu hru, že jo? Jako no jasný, ideálně, no. Že jo? Ona se tak to možná diváci rádi slyší, že na druhou stranu. Jo, jakože po nějaké ani nevím kolik je, člověče. A už bude skoro jedna. O, já jsem říkal, že mám plat. No prčic, to je dobrý teda. Jo, ale to není úplně nejkratší, no. Ale jako pak se to dá hrát jako relativně rychle, ne, že ne? Však je to party hra, ne? Mhm. Ale zase jako sejmou ten tank v pohybu, to jako bylo hezký. A ještě on byl krásně, v pohybu. On byl v pohybu, no. A ty si to odečetl od toho těch 40. Ano, Mario, já jsem si to odečetl. Jo, vlastně, to jsme počítali, to bylo těch 44. Ano. Odečet, no. To se ukazuje, prostě muška dobrá. Se na mě řítil a krásně říkal, jestli pak má ještě tu speciální munici, zkusíme mu to zaměřit. Jsem rád, že se bavíš. Je to party hra, proč bych se nebavil? Vidíš, Adam mi ještě poslal stovečku, abych z toho měl dobrý pocit a radost. Děkuju, Adame. To si vždycky cení. Každopádně dobrý vidět, jak si ty lidi stojí, že? Jakože velitel stojí 20 a celý tank stojí 100. Jo. Hele, 67-19. 11-53. Tak hraješ tamhle první. OK. Tak... Cípni. Dobře, chápu. Počkej, zahraju toto, posunem si tady ty lity naše. Ať jsou připraveny, kdyby tam náhodou někdo chtěl vjet tankem. Já to se má zazvat taky. A teď jsem si tady vymyslel, jo? No, bude střílet něčím. Víš o tom, že 2 plus 1 a plus 1 jsou 4 a ne 3? 2 plus 1 a plus 1 je 4? To mně přijde jakože... No já jsem si myslel, že to jsou 3. Nevím, proč jsem si odstranil jednu kartu. Nevadí. Takhle to bude.
Bude střílet? Budu střílet. Mám okay. Tady tři hvězdičky. Já si čas pozoruju. Mám tři hvězdičky pro něho, které... Takže si nabiješ munici. Nabijím si speciální munici. Jasně. Tak, tři hvězdičky bokem. Tak. Wow. Střílím s velením. OK. Aby to bylo peckovní. Takže jedna taktika, aby jsme skanclovali tvoje velení. OK. Kdo to bere, že jsem za celou dobu jsem neměl jedinou taktiku v ruce. Jedinou. Tak. Mám... Můžu střílet jenom po jedničce, ano. Což znamená tamhle ten. Dobrý, toho asi chceš. Ten blížší, přesně tak. Tak, 800 je 72. Mm-hmm. Plus 10 za přesnost, mm-hmm. To je 82. 82. Minus 20. To je 62. Mm-hmm. Takže nějaký bonus? Nope. Vítězný bod za to, za kopec. Jo, ten si vem. A máš 62% šanci, že mě trefíš. Kdyby jsi měl tu taktiku. Ano, tak bys měl 82%, ale takhle máš jenom 62%. Aspoň je to napínavý. To jo. Dáš. OK. To dáš. A ani kdybych měl... 85, hezký! Ani kdybych měl to... Hezký, hezký, hezký. Prázko, vedle. Hmm. Chceš to vám mířit, kluci. Zpátky do depa. A PCR jde pryč, předpokládám. Jo, jo, to jde pryč. Aspoň ti nerachne. Tam je druhý ještě schovaný. Tam je druhý. Ještě mám šanci, aby ti rachlo. Mm-hmm. Cool. Jo, tak to je asi dobrý. Tak asi můžu, což? Mm-hmm. Tak hele, takže hraju tady. Tímhle... už seš tady, jo? Tak to ani omylem, kamaráde. To zacouvej s pěchotou. To jako ne, já jsem tadyhle byla. Jo, celák, věřím ti. Jo. A jo, tak prostě. Věřím tě, stejně se podívá. můžeš couvat, když tam není ten můj symbol? Jo, to můžeš vždycky. Nemůžu s tím střílet. Jo, dobře. Tak. A ty ještě budeš hrát tímhle. Jasně. Jo, dostanu bod. Vidíš, protože jsem na kopci. A já tam za rozkaz... Zaujmu věžové postavení. Mm-hmm. A mimochodem zavřel jsem si velitele. OK. Můžeš. Tak, to z mě nepotěšil s tím, že jsi posunul tu pěchotu, takže já posunu tu pěchotu pryč. Máš ještě další, jo? Mm. Ty jsi lehát. Mm. To tohle. Jasně, jasně, v pohodě. No. Nemá vůbec smysl. Nemáš moc karet, člověče. Nemám, no. Protože jsem říkal, že tě prostě smahnu, že jo? jo. Všechno vysílil na to, abych tě smahnul a stejně se to nepovedlo. Tam ten tank je od tohohle vzdálený 1200. Jenže má strašný krytí, že on má 20. 10, 5. 20, no. Minus 5. Jo. Je 20. Prásk ho. Nemůžu, nevidím ho. Mhm, nevidíš, no. A ti dám prásk ho. OK. Jak to, že vidíš ty tady tohle, to někdo zaměřoval? Ty jsi jel minulý kolo. Nebo nevím. To je čerstvý tank, čistý, to bys neměl mít. Úplně novej. Tak. To je ten, co vybouchl, že? No. Mhm. V tom taky ne. Tak jeď, no. Ten tank tam prostě jako pobíhá někde bokem. Tadle vidí tu trojku? Nebyl taky jako čerstvej? Ne, já už on mám další zase. Dobu. On střílel, takže asi... Jo, teď stejně střílel. Jo. No, tak to by bylo jedno, tak bych ho viděl. Jo, jo, dobrý. Tak, to si jako nic neudělal. Bohužel. Doufal jsem, že udělám, ale pokazil jsi mi to. OK. Hele, tak v tom případě já udělám věc, která nevím, nakolik je jako dobrá, mm-hmm. ale já to zkusím.
Ještě si to tady ověřím. Při pohybu můžu hrát obchvat. Jo. Jo. Takže já zahraju pohyb. Mm-hmm. A pak zahraju normálně obchvat. Mm-hmm. A vidím trojku, takže já si tě nadjedu. Obchvátíš. Za kartu zastavím, mm-hmm, abych nebyl v pohybu a vezmu si ten kopec. Cool. A ty jsi pozoroval dvojku všude. Mm-hmm. Jo? Jo. Protože jsem jel. Jo. Tak. A máme to. 3. A neposunu si vzdálenost na to, že jsi dvakrát jel. Jo. Féfně. 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já dobírám do 9. Mhm. Zamíchat. OK. Jo, tohle jsem měl zahodit. Tak. Jo, a dobil už za ní novou, asi předpokládám, že? Dober si za ní novou. A já už tam dám teda konec hry. Jo. Už se to blíží, přátelé. Ano, už 2/3 jsou za námi. Moje utrpení konečně skončí. Tvoje utrpení, jaký utrpení, když je to taková zábava. jsem doufal, že bude mít aspoň trošku jako, že to bude jako souboj dvou strategů a místo toho mě to připadá, že když psovi vypustíš zajíce, prostě jako... Psovi vypustí zajíce. Někam jako do uzavřené zahrady, ať se baví. Cože? Teď mi došel jako zajímavý rozměr vlastně, že když vidíš ty svoje karty na ruce a vidíš, jaký mají hodnoty, tak si dokážeš lehce odvodit, jakože ta šance se ti vlastně snižuje na to, že se ti povede to, co bys chtěl, že jo, když máš nízký karty. Nebo naopak se zvyšuje, pokud máš karty vysoký. Hmm. Tak, co já tady zahraju? Něco jsem vymyslel. Mm-hmm. Strejda píše, a to tam neměl vlítnout Adolf a uvařit svým vojákům pořádnou německou kávu. Nevím, na co Strejda Ivo naráží, ale koukal jsem nedávno na dokument o tom, že Nestlé dodávalo jako všem všechno hezky vydělalo na druhé světové válce. Tak to prostě je, no, na válce se vydělává, že? To rozhodně. A Švýcaři to uměli fakt jako dobře. Jo, tebe chybí ještě jedna karta plánování. Jdu v pohodě. Já si dopiju skleničku a... A v klidu počkám na tvé rozhodnutí. Já přinesu oběť nejvyšší. Přines. Mám jedničkový velitele. What? To jsem si myslel, že tě dám normálně, když jsem sem naplánoval 10. Vzal jsem obě spektra, vzal jsem si jedničku 99. To jsem myslel, že s tou 10 budu hrát první. Ty jsi had.
To mě teda ale vůbec netěšíš. Ale jakože vůbec. Tak doufám, že se něco stane, no. No, to mě jako fakt čtveš. Co bych ti k tomu řekl, Peťo? Ale tak. Asi je potřeba, aby se to zase otočilo, no. Chápu. To já teďka jenom potřebuji vyřešit. Samozřejmě, že prostě to do tebe budu pálit hlava nehlava. A využiju toho, že mám pichotu na 400. To dává smysl. Dává smysl pichotu dát spíš do toho víc zakopanýho, protože jsme se bavili o tom, že to jeho krytí je prostě silnější. To znamená, že jim se to přičítá. Ano, jim se to přičítá. Jo, oni jsou, oba dva ty tanky jsou na 400, což máš tady, ty máš tu pichotu 55. taky, takže máš 55 a kryt se přičítá. Takže když půjdeš proti tomuhle, tak je to plus 15, ale minus 5, takže je to jenom plus 10. Takže 65, pokud jdeš proti tomuhle tanku. Tak útok a normálně odprásknou nějakou svojí. Dobře, takže půjdeš na zbraně. Já mám zavřený kokpit, takže by si musel vytáhnout. Tak. No, kdyby si vytáhl dva výbuchy, tak ho furt sabotuješ. Jo. Ale samozřejmě dva výbuchy je poměrně malý procento. Já budu věřit tomu, že přijde Panzerfaust. Jasně. No, takže máš 65 a jdi do toho. 65% šanci a chceš být co nejníž. 82, cool. Takže nic. Tak, to bychom měli pěchotu. Jsme se tak jako popovídali. No a teďka budeme střelit. Zautočte na tank. Jaký tank? To v tom nesli asi něco do toho přidávali, tyjo, to vypadá. Ach jo. Tak jdem střílet s velením, no. Do tady tohohle. Tady do tohohle, dobře. Tutaj taktika. Víš co, tam má někde schovaný v rukávu, ty mám všechny taktiky. Vy to vidíte, on to tá někde z kraje, ty jo, určitě. Tak to velení si můžeš zahodit, ale furt máš plus 10, tak to jako není jako špatný, no. Plus 10 je fajn. Hele, takže jdeme na 800 metrů, 72. Plus 10 je 82. A já mám minus 10. Takže 72. OK, takže to je jedno. A kdyby ho náhodou někdo neviděl, tak se můžete na ně podívat, jak vypadá. Jo. Všichni ho vidí. Takže 72, jo? 72, tak to se nemůže. To mi neříkej. 27, dobrý. 27, tak. Konečně nějaký zásad. To prošlo. Tak, teďka jde otázkou kam. Tak zase mu točíš kartu. Jo. Je to trojka, což jsou korba. Trojka je korba. A teďka síla toho pancíře, že? Ano. Na 800 je to 6 plus, ne, 6, takže 6. Ty máš kolik na tom 9. korbě? Ty máš 9. Ano, čelní pancíř 9. Plus 1. Sice těžký, ale neprošlo to. Neprošlo to skrz. A ono se stejně dává, ne? Nějaký zásah? Jakože dává se to lehký poškození, nebo se nedává? Ne. Ty musíš prorazit. A potom, jestli tohle číslo je v bílém, tak je to lehké poškození. A pokud je v červeném, tak je to těžké poškození. Okay. Ale vždycky to musí projít skrz. Okay, dobře. Pokud ti to skrz neprošlo, tak smolík. Tak smolík, což tobě neprošlo. Tak si to zasáh si, ale neprošlo to. Tak teď můžu já, jo? Tak já to zkusím taky, Mario. Jo, zkus to. Jo? Když je to ta tanková bitva, tak se asi očekává, že po sobě střílíme. Práskni to. Tak já jdu do toho taky. Taky si zahraju velení na to, jo, jako určitě s nějakou palbou. Mám to tady přichystaný, jo. Takže pojďme do toho. Já mám základ 75. Plus 20 je 95. 95 mám. No, jak jsi na tom ty? Co mi odečítáš? Ti odečítám, na tohle střílíš, jo? Já bych mohl udělat tuhle palbu a mám to za 100. To je hezčí. OK. Tak. já ti odečítám 10, 5, 5, jiným stojí minus 20, takže za 80. Takže 80. Takže 80% šance. Sedmičku si vytáhni třeba. 89, hele. Pustý. A všichni zpozorovali moji dvojku, což stejně což jste stejně viděli. Tak jo, tak to bylo všechno za mě. Tak si to odtahej a já mám poslední ten. Jo, to jsem měl říct předtím, dobrý. Já hraju ještě, jo? Aha, já ještě hraju tady. Dobře. Tak ještě budeme hrát tadyka. Ale tady dostanu bod.
tady jsem měl dostat taky bod, protože jsem na kopci. Nezapomínejme na ty body, je to hra na vítězné body. Not bad. Tak. Jedničku ten vidí, mohl by na ní střílet, tak bych mohl střílet já zpátky a ono, jako by se asi něco stalo, že jo. Teďka už tady nemám nic úplně mega kulervoucního. Mám tady jako standardní palbu. A ještě budeš hrát po mně. Mhm. Ho! Ho! No udělám nic. Peču na tebe. Protože to mi za to nestojíš. A pozor. Mm-hmm. Já jsem měl ještě plus 10 za obchvat. Za obchvat. Ale to je jedno. A vyšlo protože, by to? Já jsem tě stejně trefil, ne? Ne, právě že ne. Právě jsme říkali, že ne. Já jsem měl 81. Mm-hmm. A měl jsem 100 plus 10. Takže jsem měl 110. A ty jsi měl... Minus 20, takže 100. Takže to musel trefit. Takže jsem to musel trefit. Tak to tref? Takže pozor, tak to jsem tě trefil. Jo, to jsem okay. Trefil. Ještě jsem si vzpomněl na ten obchvat. Jo, hele, Roseky, jo, stojí tam, nemá tam co čumět, že jo, celou dobu tam jenom... Já počkat, tohle je možná karta iniciativy. No, to asi bude. A, ale... 80, no to stejně. To jsem stejně. Ale když to je na stovku, tak to musí prostě padnout. To je úplně jo, jedno, co tam dáš. Jo. Takže tohle to bylo tady, to byla karta iniciativy. Takže jsem to ve skutečnosti trefil. Jo, tak pojď do toho, jdem to vyhodnotit. No, takže jo, takže... Kam? Kam, přesně tak. Takže jde to do dvojky. To je korba. Do korby. Hade, jaký mám, a je to z boku? Jo, jo, já to mám z boku, takže to je 4. A takže to je 10? To 0. To jako stejně jsem tě dostal. No jasně, ale to je desítka, že jo, ta nula, předpokládám. Nebo je to nula? Ono tam je i, že nezasáhneš. Jo takhle, ty stejně jdeš teďka tohleto. Jako no že... mě zmátlo to písmeno D. Mhm. Že těch odhozených, že tam je i, že nezasáhneš. Mhm. Jo, podle mě D je, že se to odrazilo, ale nevím proč D. Jako od. Od. Tak asi. A od to není nula, že? To je od jako odražení. Jo, od jako odražení. Jo, tak se to odrazilo. Jo. Tak se to odrazilo. Takže to neprošlo. Takže si pořád sej. Tak. Takže jo, takže stejně je to správně. Neprošlo to. A já jsem si vyhodnocoval tady tenhle tank a říkal jsem, že vlastně jako nechci nic dělat. Protože já mám věžový postavení, jsem v lese, držím kvótu. Nebudu nic dělat. Mm-hmm. Bodík si dal? Bodík jsem si podle mě dal. Já ještě tady zahodím nějaký karty, protože se mi jako nelíbily. Mm-hmm. A pak je to prostě na tobě. Tak jo. Tak, 99. Dvakrát pohyb. Dvakrát pohyb. Štrčičku. Tak teď už tě vidím. Já vidím jenom dvojku, že? To je ten spodní. OK. Mm-hmm. No a mně to takhle stačí. Jo. Zahazuju kartu. Dobře. Tak jdem do toho. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, a jedna, devět karet. Jo, jedna, taky dva, dobírám tři, konečně čtyři, do desíti. Šest, sedm, osm, devět. Jo, mám to správně. Tak, co s tebou? Tohle. Odhodlal jsem té své možnosti. Tak.
pocit, že mě ta hra nenávidí. Není možný, Mario. Není možný. Teďka strčím pod stůl, aby jsem taky něco nafixloval, že jo? Dává smysl. Jakub psal, kvóty jsou zlo. Ale hezké odpoledne. Takže jsme začínali v dopoledne, tak je to docela dobrý. Už dvě a půl hodiny. Přeju odpoledne teda. Vyřešeno. Jo, tak pojďme do toho. Tadyhle jsem chtěl hrát docela pozdě, jak mám do versa na trojku. Mm. Myslím, že by se mi mohl poštěstí. A tady mám pět. Tak jo. Bum! Bum! OK. Střílím do věže. Vybíráš si přímo, jo? Jo, vybírám si, hraju dvě karty. Střílím do věže a mám zase strašně moc. Tadyhle nebyla žádná, žádný... Protože jsme na řekli kvóty a ne kvóty. To není kvóta, ale kvóta. Jak je rozdíl mezi kvótou a kvótou? Kvóta je, když máš něco naplnit, nějaký limit, a kvóta je to, co je na tom kopcu. Mě zní, že říkáš stejné věci. Ale to je jedno. Nemám tady žádný bonus, takže mám jenom tady. Střílem tady samozřejmě po tomhle. Tenhle taky lákavej, upřímně, ale ještě v pohybu. Takže... Ale máš docela dobrou mušku jako na ty, co se hejbou. Jo, ale tak já mám tamhle ještě na něj nadjeto, že jo. Takže mám 75 plus 20, 80, 95 plus 10... 105. 105 mám. A ty mi ubíráš 20. 20. Takže 105 minus 20. A je 40. Wow. To konečně to využiju jako. Tak. Takže minus 40, takže 105 minus 40 je 65. 65% šance, 28 je to tam. Práskni ho. Tak, máš obchvat navíc, nezapomínám to. Jo, já vím. Teďka jde, kam víme, protože já jsem hrál dvě karty, jde to do věže a průraz prošel. Ale lehkej. Pecka. Tak. Lehkej prošel. Tu tady máš. Otevci. Kdyby tam byla osmička, tak je to critical. A... Není. Věž je lehká. Věž. Velitel požár. Velitel je poraněný a musíme zjistit, jestli to hoří. Mm-hmm. Tak, velitele. Otoč. Tak. A jdeme zjistit požár. Mm-hmm. Hoří! Hoří! Tak, cool. Tak si vem tady požár. A gratulujeme. V pohodě. Ale se, může ten tank normálně fungovat teďka? Jo, jasně, no. Můžeš to akorát, jo, nejdřív se dělá ten, že jo? Nejdřív se to musí hasit. No jo, nejdřív hasíš, no. Narazit, hasit. Tak jo, odhazuji kartu iniciativy. Has. 4. Získám podík za to, že hovořím. Ne, za to, že jsem na kvótě. Ano, já jsem získal taky, protože jsem na kvótě. Na kvótě. Jak je rozdíl mezi kvótou a kvótou? Říkám, kvóta je, když říkáš furt to samý! Ne! Hoř! Hoř, Mario! Kontrola. Tak, nebudu nic odhazovat, otáčíme kartu. Ale jediný... Ne, tak jsi schořel. Mhm. Čau. Uhoř. Čau. Takže máš zase všechny body, jo? Jaký byl světový. Proč tam těch karet je tolik? Já to nepotřebuji. Tolik karet, já chci na první dobro. Ne, teď tank schořel. Mhm. A teďka sleduješ, jestli oni vyskáčou nebo nevyskáčou. Jo, a to se dělá tady tímhletím, nikde ne. Ne. To se ještě mělo dělat, jsme měli ne? Zkontrolovat tohle morálku. Tohle bylo cajk. Velitel není mrtvej, to je cajk. Tohle nevím, co znamená. Hoření, ještě by měli morálku podlomenou.
jo, že tak jsou jo. V plamenech. Jo, takže ale ještě morálka se děje až potom. Tak... Morálka se děje až po, takže mm-hmm. teďka oni stejně uhořej nejdřív. Tak hoř. Zase na každého otáčím. Na každého otočíš kartu, vždycky řekneš na koho a otočíš, pokud tam je požár, tak uhořel. Ale řekl bych, že velitel opouští tank jako poslední, ale protože je raněnej, tak řekněme, že ho nenechají uhořet, neuhořel. A on je ale zraněnej, takže ještě jednu, baby. Okay. Za zraněného dvě karty. Tak uhořel. Tak uhořel. Tak teda, kolik mám? Myslel si, že utekl, ale uhořel pět. Velitel za pět. Dva, tři, čtyři, pět. Tak, řidič. Hoří. Řidič je ostatní posádka dva. Beru. Záložní řidič. Hoří. Záložní řidič je dva. Střelec. Hoří. Za čtyři. Nabíječ. Jediný nabíječ utekl. Nabíječ utekl. Kurník. To není vtipný smac, nebo proč se s ním takové nepříjemné situaci? A nemá si něco brát na tu prolomenou morálku třeba ještě? Už ne. Jo. Schořel a mám za tank. OK. Cool. Not bad. Takže tohle to nemá nic, to nic nevidí. Ano. Já taky dropnu trojku, protože schořela, už tam nikde není. A vemu si tady zpátky tenhle žeton. Jo. Jinak ještě jako moc zase neděláme a zapomíná se na to zaměření na tu palbu, jo? Jo, to je pravda, to je pravda. Jo. To se párkrát mohlo hodit. Jo, na to se zapomíná strašně jednoduše. No, tak asi jeď. Ne, no, 47. Jdeš, 47. Jo. Tak já si to celý přeplánuju teďka. Ale víš, co já můžu udělat? A ty jsi tam neměl hvězdičky na to, abys to uhasil? Měl, já jsem to nechtěl použít. Fakt? Jako věřil jsi, že to... Že to neuhoří. Jo, že to neuhoří. Mhm. Trošku to jako uhořilo. A tak, hele, já... Co myslíš? Já ti teďka můžu jako kolem tebe tak jako jezdit jenom. Já mám jako jednu, dvě, tři, čtyři, pět karet pohybu. Jo, vidím ti tam, takže to je jako zábava. Jako jednu palbu tam vidím, jako jo. Můžu velet těm lidem k tomu, aby jako jezdili. Dvě palby vidím. Jo, jednu teda nevím, tohle netrfím. Ta je devítková, jo, to snad ne, to nemáš schopnost. Pěchota prostě zdar, hotovo. Ale ta pěchota mě trápí ve skutečnosti. Rozsekej je. Tohle, ten je výhodnější. Jo, jako jasně. Jdi do něj. Takže pěchotou mám 400 na 400, což je 55. Mm-hmm. Plus tvých 15, minus 5, takže plus 10, takže 65 jsme se bavili, že? Mhm, 65, no. 26. To jsi v dolní polovině, takže to je Panzerfaust, průraznost 23. Vol, to mě jako rozstřelíš ten tank, no. To je hustý. Jo, jako Panzerfaust umí. Takže normálně děláme zásahy na místo a takovýhle věci. Jasně, no, normálně to projde. Takže osmička. Je osmička, je věž. Aha. A průraznost. Plus 4. Plus 4 a je to. A ještě to nech tady, tu kartu, to ještě jako potřebujeme. Potřebujeme. Takže věž to byla, že jo? Mm-hmm. Takže to prošlo samozřejmě. Jako Panzerfaust prostě projde. Myslím, že to byla věž. Osmička je věž, jo. No. Takže osmička lehký. Mm-hmm. Otočíme, dobře, takže budeme míchat balíček. Myslím, že to byl zásah. Jo, absolutní likvidace, žádný přeživší. Jo. Tanky mám úplně na hovno, ale kluci to tam na zemi urvou. Jo. Tak jo, tak se toho úplně rozstřelil. Mm. Úplně se rozstřelil, ta karta je tam jenom jedna, je skurvená, rozstřelí celý tank. Tak hele, drahý přítele, ten tank už si nezahraje, takže já to můžu zahodit, tohle taky můžu zahodit, kopec můžu vrátit a dostaneš 8, to je velitel a tank a potom plus 6, 8 a 6. 14. Tak si mám 14 bodů. Aspoň co? Ty, kam to mám teďka připočíst, když... Hele. Sem a sem. No takhle, 10. Tak. No. Tak jo, tak já jdu teďka něco dělat s tím tak. Ale já s ním nemám co dělat. Počkej, já mu řeknu. Nejseš na tom, ne? Tak si najeď na kopec. To bych mohl, no. Seš v pohybu, tak si prostě jako udělej, já to. Cajk. Cajk. Tak dík.
Pokyn posádce asi, odhodím libovolnou kartu, no, mám jich tady 3 zadky. Můžeš si nabít munici. Přesně to jsem chtěl, třeba bych něco ještě odpálil v příštím tahu. Zahazuju kartu a nabijím. Každopádně, jo, dvojku vidím. Tak, to je dobrý, dvojku to se mi docela líbí. Aha. No a zahazovat nic nechcu. OK. Tak jo. Raz, dva, tři, čtyři, pět. A dobírám do 9, takže 4 karty. Já jenom toho tady osobně pozdravím Martina, protože si na ní samozřejmě pamatuju. Takže zdravím. To jsi mě teda nepotěšil tím Brutus Utrus zásahem. Který to byl tenhle? Jo, začíná na 8. 4. Pro Mária za úspěch, dostal si 150. Oh, děkuji mnohokrát. Děkuji moc. Jo, jakože to se jako udělám z hezky. To jako o tom žádná, hele. O tom žádná. No. Ale jako ty karty ničem očo, teda u mě. Ty máš karty ničem očo? Já mám úplně nasráno. Ano, to je, tak se to dá říct taky, samozřejmě. Ale jako... Teda, ale fakt mám jako blbý karty. Ale co jsem s tím vymyslel? Hm. Já mám vymyšleno taky asi. Víceméně. Tak pojďme. Tak já mám 7 a 67. Tak hezký, tak 7 jde první. A Stanley se ptal, jestli je tady něco jako úroveň posádky. Je tady úroveň posádky. Tady mi ochrání, kde chybí posádka. Posádka může být buď bažanti, který v podstatě všechno zhoršujou, nebo ostřílený, který jsou normální, anebo elitní, který všechno zlepšují. On to v podstatě určuje ten velitel, který mám prostě napsaný tady to, toto. Ano. Nevím, jestli to bude jako vidět přímo na ten. Jo, ten to nebude, stejný, já to mám ale... natvrdo zaostřený, jo. Takže to. Takže ukázat jenom dolů. Takže tam prostě písmenko. Tak jak jsme na tom? 94, OK. Jdeš první. 36, OK. Tak já jedu tady první. No, mně se jako docela dost líbila ta taková ta technika, kterou jsme dělali předtím. Mm-hmm. Takže hele, já to rozjedu. Mm-hmm. A já si tě nadjedu. Dobře. Jo, nadjedu si, vidím 4, takže tady dostaneš žetonek a já si tě nadjedu. Mm-hmm. A... zahodím kartu, abych zastavil. Můžu to dělat jako standardně, zahodit kartu a zastavit? Byl to nějaký s něčím spojený? Tady nic nepíšou, co? Ale teď jsme to tak hráli, si myslím. Jakože pohyb s obchvatem může zahrát? No to jo, ale já chci zastavit, že jo, se nechci jako hýbat. No ty jsi říkal, že můžeš se jako zastavit. No jak to tak budeme hrát. Na začátku jsi něco takového povídal. Jo, jako vím, že nemůžeš zahrát jako vyloženě kartu terénu už. Jako, no, že budeš na tom jako jedno nebo druhý, no. Ty jo, možná, že nemůžeš, čeště, možná, že budeš jako v pohybu, ale ty jo, to už teď zpátky nevydedukuju. Já to zkusím najít. Tam to zrovna není, jako jo. Hrujte libovolnou bitevní kartu, abyste se přestali pohybovat. Čau. Je to akce bojiště. Jo, tak to jde, no. Ale musí zahodit kartu teda. Jo, to jako s tím počítám. Tak, zahodím kartu, zastavím a mám tě nadjetýho.
Takže to je to tok. Mm-hmm. A člověče, kdo by to byl řek, ale fakt normálně před tebou je hrozný bahno. Ty bahno? OK. Co se dá dělat? Zapadl jsem do bahna. No, to je otázku. Mm-hmm. Tak jsi, zapadnutí jo. 10. OK. Nemusíš. V celku malá šance, že zapadneš. Konec hry. Dobře, tak si ještě vem další kartu. A pak bude konec hry. Nezapadl jsem. Nezapadl jsi. Ano, gratuluji. Ale máme konec hry, mm-hmm. Takže ta shledanou. Vyhodnotí se celý kolo, nebo to prostě skončí? Ne? No, jako dokončí. Najednou skončí válka. Skončí válka, teďka skončila válka. Jo. A ještě bys jako dojela ta akce nějaká. Tak to dojel. Jako... No ne, jakože akce to tanku. No. To já jsem dojel. Jo a jo, ty si totiž nemůžeš střílet, nemůžeš nic. Jo, a možná jsem si nedal bod, za to jsem na kupci, ale stejně jsem vyhrál. Mám 62. Jo. Pěkný. Ty podle mě nemáš. Já mám... Chceš to vůbec říkat? 24. A teď bych tě rozsekal, jsem mě připravil hrozně všechno, že bych super rozjel. Dělej, mám kluky připravený, co by ti zdal. Ty kluci tam. Jsou nepříjemný upřímně. Jako, jo. Pak bych to do tebe solil znova a kdyby to nešlo tak znova s klukama, bych do tebe solil. Jo, jako ty, ta pichota jako dokáže potrápit, jako o tom žádná samozřejmě. Mm. Proto já jsem ani už moc jako tady neřešil jako nějaký terén a tohle, protože ta pěchota vlastně jako se v tom terénu schovává a je vlastně protivnější mm-hmm. než takhle. Jo. A tím, že už jsem si byl takový docela, no, no docela jako jistý, tak to šlo. Tak to je Mario Tank Duel. Možná jsme udělali pár nějakých chybiček, ale myslím si, že nic dramatického. Jak jsi sám viděl těch nějakých mikropravidílech občas nějakých tam, jako, tam jsou, jako ne, že ne. Samozřejmě ještě jsme toho spoustu neviděli, ale viděli jsme třeba výbuch speciální munice, viděli jsme uhoření, viděli jsme opuštění tanků vlivem podlomené morálky a podobně. Mm. Takže myslím, že jsme toho viděli docela dost, jakože ne úplně málo. Samozřejmě ve hře je více scénářů, a můžete hrát i různé historické scénáře, můžete hrát scénáře, které jsou něčím inspirované, je tam jeden třeba v mlze a podobně, nebo je tam scénář, že se probíjí skrz nepřátelé a tak dále. A samozřejmě to, co mě baví hodně, tak je potom to město, který zase se chová trochu jinak a ten boj ve městě je jako zajímavý. Je tam nějaký boj, se matně pamatuju, o náměstí, že si fakt jako dobýval nějaké náměstí a to mě bavilo hodně, si myslím. Ale už je to dlouho, co jsem to hrál. Tohle je fakt po poměrně dlouhé době, co jsem se k tomu vrátil. Já mě se to tak jako, nebo takhle, mě se to líbilo. Mě by zajímalo, jak ten městský systém, já jsem tady říkal, mě se to taky líbilo, protože kluci říkali, že pěkné to bylo. Takže to, aby se mne vypadal, že nedávám úplně pozor. Mě to město zajímá, jako ono to funguje tím, že vyčleníš nějaký karty a dáš tam nějaký jiný? Takže jo, tam máš město terénu městského nebo... No vlastně vyřadíš ty karty terénu, které tady jsou jako les a podobně, tak ty vyřadíš a místo toho tam máš karty baráků, ulic a tak dále. Jo. Jo, takže se ti změní vlastně to prostředí, ve kterém hraješ. Jo. Ale za mě, já jsem si to perfektně užil. Jo, tak to já taky samozřejmě. Navzdory osudu. navzdory osudu. Ale bylo to... A jako nemůžeš to tak brát, to pátý hra, přesně. Jo, jako jo to mně se líbí ta atmosféra, kterou ta hra jako vytváří. To je fakt pěkný. A popravdě, možná by se mi líbilo mít jenom jeden tank ve větší počtu lidí. A fakt to hrát jako, že jsi prostě součástí té velké ofenzivy, že jo? A máš ten jeden svůj vlastní tank, na který se soustředíš. Je takhle jako to hraní s těma dvěma tankama proti dvěma tankům bylo takový jako, že lehce nasírací bych řekl. Jo. Takhle bych měl třeba radost z toho, že to trefilo někoho jiného a ne mě, že jo? Takhle to trefilo vždycky mě. No, dlužno podotknout, že hra se dá hrát od jednoho hráče, protože má solo, až v 8 hráčích. Jo. To je si myslím, že jako hodně unikátní, takže až v 8 si ji můžete zahrát. Mm-hmm. A pak ano, pak můžou být 4 tanky proti 4 tankům a ovládá každé jedno. Furt jste rozdělený vlastně na 2 frakce, že jo? Furt jsou to Němci proti Sovětům a vyhraje vlastně ta jedna strana. Nebo pak samozřejmě můžeš vyhrát, jakože máš nejvíc těch vítězných bodů, tak se jako poplácáš po zádech. A je to trochu jiné, ale zase se tam potom projevuje
takové to, že si myslíš, jak strašně chytře hraješ a někde někoho nadjedeš a ještě se v něčem zakopeš a tohle a pak stejně nějaká zbloudělá střela a bum a čau. Jako prostě. Tak musíš se s tím smířit. Jo. To ta hra samozřejmě dělá už jenom třeba tadyhle v tom balíčku poškození, což my jsme viděli a je to vlastně dobře, že jsme to viděli, že to aspoň ty diváci mohli vidět. Tak je tam ta jedna karta toho zamíchání. Jo, která vlastně říká, že to prostě automaticky prostě čau, celý zničený. Jo. A to je tam prostě jedna v tom balíčku. Jo, a to se zrovna povedlo vytáhnout. A dvakrát v podstatě. Jednou na mě, no, jakože, že mě to jako odbouchlo celý ten tank. Jo. Že normálně jsem byl takovej, docela jsem si říkal, jo, bude dobrý, nějaký lehký poškozeníčko zvládnu. Jo. A ono boom a všechno samozřejmě pryč. Ale ta atmosféra tím jako krásně jako jenom naroste, že, jo? Že to je takový příjemný. Protože věřím, že i pro tebe to bylo takový, jako, že to najednou se něco stalo, jasně, trošku tě to pokazí, ale fakt tam vidíš takovou tu bitvu, že, která probíhá a jak říkáš, jsi na tom bojišti, kde máš spoustu těch tanků a prostě tak tě trefí někdo jiný, že? Sice to střílel zrovna tenhle ten, ale ta atmosféra je o tom, že... Já k tomu nepřistupuju nějak hodně jako deterministicky nebo ve smyslu, že bych v tom hledal hodně hry jako hry. No. Jo, já to fakt beru jako zážitek, jako cinematický zážitek a to je třeba něco, co ta hra ve skutečnosti umí nabídnout. Jo? To, že tam je spousta těch věcí, může ti spanikařit řidič, zablokovat se ti převodovka, můžou ti prasknout pásy, může být posádka v šoku, jenom tady čtu tu nápovědní kartičku, jo? Kde je právě spousta těch efektů, které můžou nastat. Takže je tam spousta věcí, které ta hra umí odvyprávět. A to je pak něco, co mě na tom baví. Mm-hmm. Jo? A jestli vyhraju, prohraju, jestli mám tolik bodů nebo tolik bodů. To je prostě vedlejší, že jo? To už je tady fakt vedlejší, jo. To už je tady fakt vedlejší. Ale zase na druhou stranu, tohle to třeba i já mám rád hodně u her, který jsou velmi simulační a který mají velký ten historický background. Jo, a to tady třeba zase není. Jo. Tady je to vlastně hrozně, tady je to takový World of Tanks. Jo. A ono to i tak bylo designovaný na začátku, jako World of Tanks vlastně. Jo. Takže přesně tak se ta hra jako chová. Ona tě jako úplně neodvypráví příběh bitvy o Stalingrad. Jo. Jako je to prostě taková laškovaná stanky. Jo, to jo, no. Hlavně i tím, že máš všechno jako strašně moc abstraktní. A to by asi nevadilo u toho tématu, ale že to fakt jako takový abstraktní, že to přesunování se tam zpátky, tam zpátky. To jsou takový... věci, které mě třeba bavějí. Mně se líbí, že to dává prostor pro fantazii. Jo, dává to prostor pro fantazii. Zároveň to není tak náročný třeba na ten herní stůl, dá se to rozložit téměř všude. A je to hra, která právě tu abstrakci, to mě na tom přijde jedno z nejzajímavějších. Jak fungují karty, jakými způsoby je vlastně můžeš užít. A druhá věc je právě ta míra abstrakce, že tam není ta mapa, že i ta pěchota tam funguje v podstatě jenom jako nějaká stupnice v pozadí a tak, to je všechno, co se mi strašně líbí a na tom bych neměnil vůbec nic. Mně se taky líbí, on tam je, já nevím kolik přesně tady těch desek, těch tanků, ale když se nám třeba podíváme, to tady takhle zhrnu, tak ono je vlastně oboustranná ta deska, na druhé straně je právě jako další tank. Jo, a je jich tam 8 nebo 12? No, je tam hodně, jako ve skutečnosti. No. A tady prostě vidíš, že na téhle, my jsme měli malý tanky, ale když máš velký tank, no, tak ten ti naopak jako třeba přičítá, že jo? Prostě jako, že je větší šance, že ho zasáhneš, což je taky přesně jako tak, super. No. Ty si pak jako můžeš hrát s tím, co všechno pošleš do té bitvy a vytvoříš úplně jako jinou dynamiku v tom scénáři, což jo, přesně jak říkám, máš tam stíhače a tak. Ty stíhače tanků to ještě hodně měněj, jo, protože oni jsou hodně závislí na té pohyblivosti a zase se proti ním hraje jinak, že ty třeba můžeš svoje tanky udržovat v pohybu a tím pádem ten stíhač na tebe vůbec nevystřelí, jo. Dokud se nezastavíš, tak jako on na tebe nevystřelí, že jo, jo. A to je taky potom zajímavý, jo, můžeš si s tím trochu hrát v nějaké taktice, v nějakém plánování. Jo, ta hra jako umí. No. Jediné, co mě pak právě mrzí, samozřejmě míra té náhody je diskutabilní, jako zcela chápu lidi, kteří říkají, že to pro ně není, protože to nemají pod kontrolou a je to fakt hodně náhodný. A druhá věc je, která, třeba mě ta náhoda až tolik jako nevadí, jako mě vadí to, že ta hra je ve skutečnosti strašně jednoduchá. Tam jako fakt je to hrozně procedurální. Mu to tady i psal Stanley, že se mu líbí, jak ten útok je krok po kroku. Jo? Zasáhneš, nezasáhneš, prorazíš, neprorazíš, co se stane a tak dále.
To je něco, co se mně líbí, ale je na to nabalená velká spousta takových jako piko pravidílek, který se strašně... na mikropravidlech, už jsme na piko pravidlech. No, strašně zapomíná, jo? Že se můžeš na někoho zafokusovat, dát si na něj tu přesnotu střelby, to se strašně zapomíná. A že někam nadjedeš, jo? Že když seš na kopci, tak máš plus jedna, minus jedna k nějaký průraznosti, jo? Že najednou dobíráš o kartu míň tady. Jo? Je tam spousta takových drobností, který tu hru vlastně dělají hůř uchopitelnou a zbytečně, protože ta hra je vlastně hrozně jednoduchá. Je. Že jak jsme to vlastně v podstatě jsme to do mě dokázali nasypat, samozřejmě s tvojí pomocí a neustálým dotazováním, ale ta hra ve své podstatě, když si fakt přečteš ten úvodní scénář, tak jako umíš celý core té hry. Jo, všechno. Ostatní jsou jenom bonusové pravidla navíc, které jako najdeš v tom někde v tom seznamu pravidel, když je potřebuješ, jo. Ale jak ty říkáš, hlavně si to jako vnitřně i zapamatovat, jo. Jako zapamatovat si, co vlastně všechno já můžu udělat. Hmm. Jo, mám tady jako krásnou lamakartu velkou obrovskou, která ale dělá tu kostru, ale ten takový to maso kolem toho tam prostě bohužel není. No. Ono tam je i totiž mírně takový matoucí, s tím jsem třeba já hodně bojoval, že ty zahraješ nějakou kartu a zatím ještě můžeš zahrát nějakou jinou kartu, ale ještě jako akci bojiště můžeš zahrát jinou kartu a teď co vlastně můžeš a nemůžeš kombinovat, jo, tak to je vždycky takový... Že mám pocit, že by to šlo udělat jako jednodušeji, že by tam bylo něco jeď nebo střílej a tohle máš k tomu jako akce bojiště zdarma. Jo. Jo. Ale otázka, jestli už bych z toho nedělal nějakou jinou hru. No. Právě no. A každopádně přátelé, tohle od nás všechno, mějte se krásně, my jsme si užili tankový duel. Mario, moc ti děkuji a mohli bychom si vymyslet něco k jídlu. Jo, jdem na to. Děkujeme to moc krát, jestli se vám to líbilo taky. Podle odezvy snad ano. Mějte se hezky.